Dobrý večer, dámy a pánové, dneska je 23. června 2022. Dneska se budeme bavit na téma obec, kde to jde. A mými hosty jsou, jenom odstraním ten banner. Mými hosty jsou Láďa Skřivan. Ahoj, Láďo. Ahoj, Ivane. Zdravím všechny diváky. Já bych jenom řekl, že Láďa je z Hrušova nad Jivišovkou, kde jsme byli. Ti, kteří to sledovali, tak ví, a ti, kteří neví, tak se to dozví. A zdravím Peťu Bílého z Havířova. Ahoj, Peťo. Taky tě zdravím, Ivane, zdravím Laďu a zdravím diváky KTV. Peťo, tak. Ahoj. Kdo bude vědět, kde se nachází obec Hrušova nad Jivišovkou, tak je to na jihu Moravy mezi Mikulovem a Znojmem. Já myslím, že dneska to je velice slavná obec, protože vlastně to, co se tam událo před dvěmi dny, tak rozpoutalo takovou diskuzi napříč celou republikou. O tom se dneska budeme bavit. Takže, pánové, já budu sledovat komentáře, když tak nějaký ukážu, jsem tam, který bude k věci, a já bych jenom řekl, že Láďa pochází teda, jak říkal, z Hrušova nad Jivišovkou, to je obec, která svolala jako první krizový štáb v souvislosti s energetickou krizí, mají tam velice odvážnou starostku, úžasná paní, která si zaslouží podporu. Doufám, že se v okolí najdou další starostky, mám za to, že snad i na Břeclavě je starostka. Nebo ve Znojmě, teď nevím, ve kterém městě, ale... Myslím si, že ve Znojmě myslím starosta, ale myslím si, že Břeclavě by to mohla být starostka. Jasně, my jsme totiž, jak jsme jeli od vás, Sláďo, tak si představ, že jsme s Peťovečkem stavili vlastně na, ježíš, jak se to jmenuje, za Brnem, jak tam je ten větrník byl vždycky. Za Brnem na Rohlence? Na Rohlence. A mají tam KFCčko, a jak jsme tam vešli, tak nás oslovila jedna paní a zjistili jsme, že je z Břeclavy a domluvili jsme se na tom, zajímala se velice moc, protože sleduje KTV a říkala, že osloví paní starostku, takže je dost možné, že tam budete mít v okolí druhou ženu. Perfektní, budeme se jenom těšit. A plno lidí vlastně už to zkouší všude možně, protože se ohání tím, jako co nám to tady říkáte, tak jako v Hrušovanech nad Jivišovkou to jde a potvrdili to i právníci, jo, takže... Co to na nás zkoušíte? Jako my chceme stejné podmínky, jako mají lidé z Hrušovan. Jo? Takže já myslím, že ta vlna se zvedá. Plno lidí vlastně teďka jako nad tím přemýšlí. Plno lidí je od začátku negativních, ti jenom hledají důvody, proč to nejde a proč by jako měli se zvednout a něco udělat. Jako, že je lepší komentovat a říkat, že to nejde. To je úplně to nejlepší, co mohou dělat. Peťo, máš určitě nějaké otázky? Určitě mám otázky, hlavně mám otázky na Laďu. Mě by zajímalo, co vlastně Laďu motivovalo k tomu, že udělal tyto kroky. Jo? Že zašel na tu obec, kde se co dozvěděl. Rád bych slyšel takovéto zhrnutí od Laďi. Tak tyto kroky v podstatě, já jsem to říkal už na zasedání vlastně ve společenské místnosti, tak už delší dobu hledám alternativní zdroje, kde jsem v podstatě si tvořil a utvářel, dával si dokupy souvislosti a snažil se pochopit, jak to celé funguje, protože v mainstreamu jako takovém nám sice něco řeknou, ale vždycky to v podstatě jakoby upraví tak, aby to vyznělo úplně v jiném kontextu, než je celá realita. Mě zajímalo celá komplexní věc a tím jsem chtěl si v podstatě jakoby utvořit ten obraz, abych zjistil, jak proti tomu jít, protože samozřejmě největším kamenem úrazu, co je, tak mě to začalo ovlivňovat mé finance a to velmi zostra a nějakým způsobem jsem si uvědomil, že proč v podstatě dávat tolik financí najednou pryč, když před nějakou dobou to byly úplně minimálně o třetinu nižší výdaje a mohl jsem v podstatě ty finance dát pro svou rodinu, minimálně pro svou dceru nebo v podstatě pro svou nastávající přítelkyni. S tím, že toto mě dostalo, protože tak, jak jsem říkal i na tom zasedání, tak rodina je na prvním místě a děti je smysl našeho života, čili naše budoucnost. A řekl jsem si,
Moji rodiče, když jsem nad tím přemýšlel, tak udělali něco podobného v roce 89, pokusili se o něco a povedlo se jim to. To byl pro mě další z impulzů, kdy jsem si řekl, že v takové společnosti, která se momentálně vytvořila za posledních x let, tak žít v podstatě nechci a začalo se mi tady žít velmi špatně. Tak mě to motivovalo k tomu v tom začít konat a tím, že hledám alternativní zdroje, tak jsem našel v podstatě od vás cestu, jak se zákonnou cestou hájit proti tomuhle tomu všemu. Já bych se chtěl ještě zeptal, ty jsi vlastně viděl ten dopis průvodní, ty jsi ho tam mají četl, to je vlastně ten dopis, který jsem já vytvořil původní, ty jsi tam k tomu jenom dodal vlastně, jak tebe to nějakým způsobem ta krize omezuje, což je samozřejmě správně. A mě by zajímalo reakce, první reakce vlastně starostky nebo napodatelně, nebo kde jsi zašel, jaký byl vlastně ta reakce toho úřadu? Tak první reakce probíhala v době, kdy jsem na paní starostku čekal, protože měla jednání a má samozřejmě k sobě asistentku, které jsem to samozřejmě dal nahlédnout a přečíst, s čím tam vlastně přicházím za paní starostkou. A byl jsem velmi mile překvapen pozitivní reakcí, kdy ona sama s tím v podstatě souhlasila a divila se vůbec tomu, že nějaká taková cesta je, což jsem říkal, že já sám jsem ji jakoby neobjevil, ale když byla takhle krásně nachystaná, když to řeknu, na podnose přímo naservírována, tak stačilo udělat pár úprav a vydat se touto cestou. Tam nezbývá nic jednoduššího přeci. No a co paní starostka na to, když to teda viděla? Asistentka byla teda rada a paní starostka? Paní starostka, tím, že to jednání bylo delší a z hodou okolností jsem se dozvěděl, že v ten den je i zastupitelstvo, neboli zasedání zastupitelstva, tak se potřebovala připravit na to, řekla mi, že pokud už jsem tady a chtěl bych to projednat, takže si mi to nebude vadit, že bych to projednal přímo na zastupitelstvu. Což mě úplně zajistřili očička, kdy jsem si říkal perfektní, tak nebudu mluvit jenom se starostkou, ale se všemi zástupci města. To znamená, že to proběhlo tak, že samozřejmě obec má nějaký plán, činí samozřejmě kroky, které má při každodenní práci, tak to jednání bylo zhruba, bych řekl, asi nějakých hodinu a půl až dvě, kdy projednávali spoustu věcí, mimo jiné tam byl samozřejmě študován nebo rozebírán i rozpočet obce, kde jsem v podstatě byl v přímém přenosu svědkem toho, že obec je v hodně velké energetické krizi. Říkám, tak paráda, tak to nejsem sám, to je vlastně celá obec. Tak v podstatě jsem byl o to šťastnější, že s tou věcí nemám problém jenom já, ale i v podstatě naše obec jako taková. To znamená, že jakmile jsem se dostal ke slovu, tak jsem přednesl nějakým způsobem svoje prohlášení, včetně svého podaného návrhu přímo ten den, protože samozřejmě to bylo, dostal jsem se na radnici, tuším někdy okolo 16:30 a v 17:00 končila úřední doba, kdy potom začínalo i hned zasedání zastupitelstva. Takže jsem samozřejmě vyčkal, než projednají to, co mají v plánu, abych jim nenarušoval kontinuitu práce. A bez problémů jsem potom dostal slovo, kde jsem tohle všechno přednesl. A v průběhu toho bych řekl, že tam bylo tak hrobové ticho, že člověk uslyší ne spadnout špendlík na zem, ale přímo let toho špendlíku vzduchem, jak po několika hodinách celodenní práci byli samozřejmě nějakým způsobem znavení, tak tohle to je probudilo, nadchlo, zaujalo a v podstatě většina ze zastupitelů s tím plně souhlasila. To mám radost, protože u nás v Havířově se tohle toto neděje teda, jo? Bohužel.
Za to bych chtěl, jestli můžu vyslovit při tom jednání toho zastupitelstva pochvalu těm, který takhle nadchlo a jsou zajedno v té věci se mnou v podstatě. Ty jsi říkal, že se na to dívali právníci. Co ti právníci na to? Tam jakoby na tom zastupitelstvu, byť jednoho zastupitele to nadchlo, pana Reichla, tak v podstatě se postaral o to, aby jako zastupitel zadal mimořádný bod do jednání zastupitelstva, což proběhlo dokonce dvakrát. A v podstatě, i když to neprošlo hlasováním, tak paní starostka i tak samozřejmě řekla, že to, když to neprošlo, tak i tak bude v podstatě konat, protože v tom názoru se mnou shodovala a nějakým způsobem ostatní byli takový trošku zdrženliví při tom jednání, protože tak, jak říkáš, oni samozřejmě jako obec musí jednat korektně a se všemi právními úkoly. To znamená, že většina z nich se odkazovala jakoby na právního zástupce, kdy paní starostka právě to byla jedna z prvních věcí, kdy to poslala právnímu zástupci, který pro obec činí právní úkony, kde to v podstatě dostal, tuším, asi na 3 dny na prostudování a ke konci týdne, když už jsem tam svojí vlastní iniciativou donesl další souhlasné podpisy ve stejné záležitosti, tak mi paní starostka řekla, že jsou nové věci sama od sebe v podstatě, mi to začala popisovat a řekla, že právní zástupce od obce, který tomu byl vyzván ke kontrole, tak tomu dal zelenou s tím, že v podstatě doporučení bylo, že samozřejmě to musí mít určitý počet v podstatě hlasů stejného názoru a tím vyslovil v podstatě tu prioritu, kdy čím víc nás bude, tím větší váhu to má. A i pro kraj jako takový je v podstatě potřeba sehnat minimálně 1000 souhlasných podpisů ve stejné záležitosti pro celý kraj, ať už Jihomoravský nebo nějaký jiný. A z tohoto pohledu to v podstatě nějakým způsobem si myslím, že to číslo není až tak vysoké, tak počítám s tím, že na hejtmanství se to jakoby dostane. S tím, že teda, když právní zástupce tomu dal zelenou, tak i v té samé chvíli mi paní starostka říkala, že už to bylo zasláno, že jí žádám v tom svém návrhu o spolupráci se všemi městy a obci v České republice, tak mi řekla, že vlastně, myslím, že to bylo úterý nebo středa, kdy už to tam bylo zasláno na svaz obcí a měst celé České republiky. Takže vlastně teď ty obce nebo ti starostové to mají o to jednodušší, že už to vlastně v těch evidencích mají, takže ví, o co se jedná. V podstatě už to dostali všichni jakoby na vědomí, a už měli od té doby vlastně celkem i dost času to se k tomu dostat a prostudovat. To znamená, že bych řekl, že by o tom měla být většina starostů, primátorů, starostek, primátorek v podstatě celkem slušné povědomí o téhle z té věci, která se děje naší iniciativou v podstatě. Láďo, ty jsi říkal, že jsi byl i na tom krizovém štábu? Ano. A můžeš nám říct, jak probíhal ten krizový štáb? Kdo tam seděl, jak se to tam řešilo? Krizový štáb v podstatě od podání, když jsem to 13.6. podal v pondělí, tak vlastně přesně za týden byl svolán krizový štáb na 14:00 u paní starostky v kanceláři, kde jsem se sešel vlastně s paní starostkou, s tajemníkem naší obce, panem Šalamounem. Teď si nespomenu přesně na jméno policejního náčelníka od nás z místní okresní stanice policie České republiky. Za to se omlouvám samozřejmě. A
byl jsem tam vlastně oficiálně pozván, takže jsme krizový štáb se skládal s paní starostky, tajemníka, náčelníka místní policie České republiky a mě. Probíhalo to tam tak, že jsme v podstatě se s tím vším seznámili, nebo v podstatě pan náčelník se s tím seznámil, všichni ostatní už o tom zjednání zastupitelstva měli dost velké povědomí. A začali jsme se v podstatě domlouvat, jakým způsobem, protože mojím přáním bylo o tom informovat občany pomocí místního rozhlasu, kdy většina z nich, pokud je to hlášení opakované, tak zaregistruje a zjistí, že něco takového se děje. To znamená, že v podstatě i tím místním rozhlasem by měl dle mého názoru být svoláván, vyhlašována jakákoliv výjimečná situace. Láďo, já ti pomůžu, jo? Je to tenhle ten pán? Ne, je to ještě někdo jiný. To znamená, že to byl asi někdo z jeho zástupců. To nevadí. Chtěl jsem pomoct, a když už to mám takhle, tak ukážu jenom, kde je Ježíšovka. Je asi tak zhruba, bych řekl, 40 minut od Brna. Zhruba 40 minut, ano. Mohlo by to tak být. U rakouských hranic. Vlastně, když jdete směrem na Hevlín, tak z Hevlína potom už to je dola na druhou stranu na Rakousko, kde je krásný vlastně termál, tak asi zhruba jenom 2 kilometry z Hevlína. Tak, můžeme pokračovat. Mně se na tom líbí, Petře, že je úžasné, jak velice rychle se s tím poprali, že vlastně, jo, tam byly vidět ty kroky, které vlastně dělali tak, jak měli. Což se nedá říct třeba u nás, když jsme chodili za hejtmanem Vondrákem, tam to trvalo prostě až ten poslední den, kdy bylo potřeba, vždycky. Jo? A to, kdybychom tam ještě nechodili, tak kdo ví, jak by to dopadlo. To je zajímavý přístup. Láďo, víš nějaké informace, jak to bude dál postupovat? Nebo máš nějaké informace z krizového štábu? Co vlastně teď se bude dělat, jestli ta starostka bude teď vlastně zjišťovat informace, kdo je jak hluboko v té krizi, nebo kolik počet obyvatel se to týká. Máš nějaké informace? Zatím, co jsem se domluval s paní starostkou, takže tomu zatím po tomhle zasedání dáme chvilku čas, aby to lidi mohli trošku vstřebat. A v podstatě bavili jsme se o tom, že tady ten průzkum by se mohl udělat podobnou formou, že by město Hrušovany nad Jevišovkou v podstatě pomocí toho místního rozhlasu veřejně i vyhlásila to, že by chtěla udělat průzkum, kolik nespokojených občanů s touto situací, co se týká elektrické energie a potažmo pohonných hmot, tak by to mohlo být vyhlášeno rozhlasem a nějakým způsobem na tom, jakým způsobem by kontaktovali paní starostku, jsme se ještě dál nebavili, ale myslím si, že pokud se na tom domluvíme, tak vymyslíme určitě způsob, jakým způsobem, aby to co nejméně zatížilo časově i naše občany, tak vymyslíme 100%, jak to provést. Zatím v této věci, jakoby, aby se každý hlásil nebo kontaktoval paní starostku, v podstatě by to šlo asi pravděpodobně e-mailem, ale zase musíme brát ohled na to, že každý není zručný v elektronickou cestou, takže bych volil nějakou všeobecnější, širší cestu a dostupnější. Je tady dotaz, kde to můžu podepsat? V podstatě já nevím, odkud jste, ale každý to najde na stránkách webových iktv.cz. Je tam krok za krokem a když si to otevřete, tak tam je instruktážní video. Pod tím jsou ve Wordu vlastně 4 dokumenty, které si můžete upravit, protože to, co je psáno modrým písmem, tak si upravte dle potřeby. Nahlédnout můžete v PDF-ku tady, jo, je to vidět prostě, co tam všechno je. A dole je to video, ten živý vstup z těch Hrušovan, který je 2 dny starý, vlastně ani ne 2 dny. A sešli se občané, vlastně, které to zajímá, zbytek sledoval po internetu.
ne každý má tu odvahu se nechat natočit, což není špatně. Důležité je, že tam prostě bylo aspoň těch 25 lidí a ten zbytek dává podporu, protože tohle se opravdu týká všech. No a je tady další paní, která by to chtěla podepsat. Takže vy už jste psala před chvíli, já nevím teďka odkud, jestli to byla Plzeň nebo kde. Prostě musíte se domluvit u vás, Petře, že jo? A udělat to stejně, tak, jak to udělala Láďa. Tady k té věci je tam i podpisový ARK, to znamená, není potřeba, aby všichni lidi dávali ten samý dopis. Stačí ho podat jednou a lidé se k tomu podepíšou. S tím, že vlastně, jak jsem říkal, malá obec do 5000 obyvatel stačí nějaký 25 až 30 podpisů, jo, protože když je 0,5% občanů té dané obce, tak ta obec musí projednat jejich návrh vlastně na tom zastupitelstvu. A samozřejmě, když se to týká krizové situace, tak starostka tím, že vlastně předseda krizovému štábu nebo svolává krizový štáb, tak musí rozhodovat podle zákona o krizovém řízení, zdali ta krize je nebo není. A tím, že vlastně ceny se zvedají, energetická krize tady prostě je a tato krize ohrožuje jak majetek občanů, tak majetek vlastně těch obcích samostatných, protože vznikají vysoké náklady. Jo, a tím, že jsou náklady na ty majetky, tak se musí lidé omezit třeba i na zdravotní péči a tím je ohrožen i jejich život, popřípadě to zdraví. Jo, takže ona musí podle krizového zákona prostě jednat. Každý starosta musí tu vzít a měl by ze zákona svolat krizový štáb. Jo, takže opravdu... V té nabídce vlastně, která je, tak tam jsou i ty zákony, podle kterých, jo, můžete si to vytisknout. To je vytažek těch nejdůležitějších paragrafů, samozřejmě těch paragrafů tam je daleko více v těch zákonech. Jo, je to dobré si to prostudovat celé ty zákony. Jo, ale to je jenom taky výňatek vlastně, proč ten starosta má konat, proč má vlastně hejtman konat, jo, a proč má ta vláda konat. Já možná na to budu reagovat, když jsem četl dneska komentáře pod tím videem a tak dále, tak tam bylo vlastně, jak ti hejtmani tu vládu donutí, aby ten zákon vlastně přijala za své, jo, a schválila ho. To je to kouzlo vlastně té covidové doby, že my jsme to zažili a to bylo, jak byl vlastně, měl být ukončen nouzový stav, už ho vlastně Babišova vláda nemohla prodloužit, tak udělali tu kouzelnou formuli, že hejtmani řekli, že nezvládají tu situaci krizovou s tím covidem a zažadali tu vládu, aby vyhlásila nouzový stav a vlastně tím ho prodloužila. A tady v tom, tady této energetické krizi a vlastně ten cíl tady toho celého vlastně jednání nás těch občanů, co to podáváme, je ten, že v tom dopise je napsané, aby byl přijat zákon, který by okamžitě distribuoval vlastně vyrobenou českou elektřinu přímo do dodavatelům, to znamená jakoby občanům a firmám, a nešlo to na Lipskou burzu. Ten zákon nic nebrání ho přijmout, my to můžeme udělat hned. Samozřejmě tím poškodíme Němce, jako bohužel, ale my na tom jako Češi vyděláme neskutečně. A vlastně tím dopisem, že je zvolaný krizový štáb, tak tam je napsaný ten zákon. A ten starosta jde, že ten zákon má sepsat zastupitelstvo kraje, ale v zájmu těch občanů. A když ti starostové se domluví a opravdu to tam položí tomu hejtmanovi, tak ten hejtman musí zažádat o ten nouzový stav, protože on není sám schopen to nebezpečí odvrátit, jo, tu energetickou krizi, tak on musí zažádat vládu. Ale zažádat vládu s tím, že tam má vlastně od těch starostů, že chtějí ti občané ten zákon. Takže on ten návrh dá na ten zákon, jo, a vláda už musí, prostě aby odvratila tu energetickou krizi, tak musí vzít ten nouzový stav, svolat ho, ale tam s těma podmínkama. Jo? Teď, jak byl svolaný nouzový stav kvůli Ukrajině, tak to tam bylo kvůli těm uprchlíkům. Jo? Ten nouzový stav se vždycky jenom k určité fázi se dává. Jak je přesně té krizi? Jo? A když my máme vlastně už od prvopočátku těch starostů uvedený ten zákon, tak oni musí do té doby, dokud neudělají ten zákon a v legislativní nouzi ten zákon můžou přijat hned, jo, to znamená za 72 hodin a pak myslím 24 hodin
Senát má schválit, nebo tak nějak to tam je, tak ho přijmou a my máme levnou elektřinu. Tu, kterou si vyrobíme u sebe doma, jo, vlastně z našich peněz daní, tak jde přímo jakoby nám. Samozřejmě musíme počítat nějakou distribuci, jo, a tak dále, jo, že musíme opravit na dráty, jo, takže ta cena nebude za 20, ale třeba za 2,50, jo, ale nebude za 13 korun, nebo 11 korun. No, takže ten cíl tam je jasný a že by to jako vláda neakceptovala, ona to musí akceptovat. Pokud ti hejtmani to zažadají, tak oni prostě musí. Tam nemůžou říct, hejtmani, kašleme na vás. Ne, oni to prostě musí, jo, podle toho krizového zákona. Láďo, prosím tě, demisi, to je už je druhá věc. Můžu tě poprosit, stlumíš si trošku reprobedny, protože ten tvůj mikrofon to bere zpětně, já jsem ti vypl mikrofon teďka. Určitě. Můžeš to trošku, abych to slyšel prostě, ale to není moc nahlas, jo? Může být takhle? Jo, teď by to mohlo být dobrý, no. Hele. Je tu třeba... Hejtmani jsou vděční vládě za dotace a dalších úkonů, které mají mezi sebou. Na chviličku si odskočím, pardon. Jasný, hele, je tam taková dole, v pohodě, jak jsem tě vypl. Asi mu tam někdo přišel. Je to možné. No prostě je tu názor, že hejtmani táhnou s nima, nepůjdou proti ním a starostové dělají to, co chtějí hejtmani, takže nulová aktivita, jo. No to je ten problém vlastně, který jsem já popisoval, jsme, myslím, vysílali Konec KTV, že to je vlastně propletené tou politickou stranou, jednou velkou politickou stranou. A ta politická strana sedí jak ve vládě nebo poslanecké sněmovně, tak mají obsazené krajské zastupitele, hejtmanství a mají obsazené ty starosty a primátory. A ti vlastně v té politické straně dneska vidíme, že oni nedělají pro občany, ale pro tu politickou stranu. Jo, že tady není prostě spolupráce. Jo, prostě Praha zavelela takhle, jo, a všichni starostové a hejtmani prostě mlčí. Jo, to je jednoznačná ukázka, proč to takhle funguje. Jo, a proto jsme my vlastně vytvořili s Ivanem ty zajíce, protože když ty hnutí to obsadí, ty starosty, tak ustříhnou ten jeden řetěz, jo, a máme šanci daleko větší na tu změnu, protože ty zákony jsou na naší straně, jen je musíme dobře využít a musí se prostě je čistě podle toho zákona. Pak už oni prostě nemůžou uhnout. Já si myslím, no, že na tom lidé nejsou tak špatně, protože tady je třeba pozitivní komentář, jo? Ale zkusit to musíme aspoň kvůli svému svědomí, že proto uděláme vše, co je v našich silách. Souhlasím s paní Madlou a zdravím do Prahy, nebo nevím, jestli to je fotka jenom z nějakého výletu. Taky s tím souhlasím, ano, každý krok je správný krok. Nic nedělání je špatný krok. Aspoň něco dělat. Tady máme aspoň opravdu zákonnou... Tak to s tím souhlasím plně. Je vidět, že to jde někde. Někde lidem tvrdí, že to nejde. Teďka jsme ukázali, že to někde jde, ač to jsou teda hrušovany nad Ivišovkou, já bych je nepodceňoval. A jako prostě ty lidé mají možnost teďka přijít u sebe a říct, tak starosto nebo primátor, jak to, že to jde tady a ty nám tvrdí, že to nejde. Teď to je zákonnou cestou. Jo, my chceme taky tu zákonnost, kterou mají v těch Hrušovanech. Tohle je prostě opravdu něco, co může zvednout tu mexickou vlnu. A ti lidé se rozdělili teďka, aspoň ty, co sledují KTV, se rozdělili na dvě skupiny. Jo, je to tak půl na půl, spíš už to je teďka většina pro to, aby se to zkusilo, aby se to udělalo, protože oni vidí, že ty kroky děláme s tím Petrem, a ať už to je třeba natáčení na policejní stanici přestupkového řízení, tak prostě to, co řekneme, tak vždycky nějakým způsobem teďka dotlačíme prostě do toho zdárného konce. A já věřím, že i v tomhle případě to dotáhneme do toho konce, jo? Já tomu pevně věřím. Jinak bych to nedělal, ty bys to určitě nedělal. A my potřebujeme opravdu, jako, to nejde někam běhnout a něco vymlátit. To prostě jako, tady je plno lidí, kteří tohle to křičí. Ale když člověk potřebuje někoho někde, tak tam není skoro nikdo. Jo? Takže od toho internetu se křičí dobře.
Jak jestli tomu jenom jenom malou poznámečku, jak jsi mluvil o té mexické vlně, tak bych chtěl pochválit lidi, kteří už mě kontaktovali a myslím si, že už byť je to zatím v řádu jednotlivců, ale to, co se týká e-mailu nebo i Facebooku, kde přímo jsem žádán o to, že chcou provést úplně to stejné, co jsem udělal já, protože viděli, že to v podstatě jde, tak tím chci samozřejmě vyzvat i ostatní občany České republiky, aby to udělali tak stejně a pochválit v podstatě paní, která se mi ozvala z Českých Budějovic, pak se mi ozval pán z Pohořelic, u Brna, pak se mi ozval pán z Krnova a následně se mi ozvala paní v podstatě i z Hevlína, ozvala se mi paní i z Výškova, takže bych řekl, že pomaličku, ale jistě se začíná rozjíždět mexická vlna napříč celou republikou, za což strašně děkuju, fandím tomu a jenom tak dál. Musíme to poopravit pro naše české vysílání. Pokud se to zvedne, tak tohle to nazveme hrušovanskou vlnou, jo? To bude hrušovanská vlna, tohle. Tak můžem se domluvit, že tu uděláme hrušovanskou vlnu nad Divišovkou. Super, jo. Já myslím, že jo. Je tady jako plno lidí, kterým se to líbí, jo? Takže já jsem zvědavý, co to je. My máme s Petrem taky nějaké informace. Petr tam byl v kontaktu s někým taky z Brna, že? S nějakou paní nebo u Brna. Ano. Máš prostor, Peťo. Jo, já jenom tady vidím komentář, že vlastně, že jít na zasedání zastupitelstva a tam to prostě dát, ne, důležité to je opravdu dát na podatelnu, vzít si razítko ve dvojím vyhotovení, jo, určitě ne někde tam od vykladací interpelací, jo, já to vidím ze svých zkušeností, jak to máme třeba v Havířově, jo, já jsem teďko měl interpelace, pan primátor se mi smál, jo, já jsem hovořil a on se tam smál s dalšími zastupiteli. Vůbec ho nezajímalo ani co říkám na té interpelaci. Prostě odříkej si 3 minuty, jo, a odejdi. Jo, to je tvoje jediné právo, které máš, jo, tady v tom zákoně. Takže jsou města a jsou obce, to jde a kde to prostě nejde. Jo, a samozřejmě já teď v Havířově budu sezbírávat podpisy, protože jeden občan to nemůže udělat, nebo jeden občan to udělá, ten starosta primátor je povinný konat, ale samozřejmě nemá to tu váhu. Jo, ale když tam je 0,5% těch obyvatel té dané obci, to znamená, jak říkám, když to je 5 000 obyvatel plus minus 30 podpisů, velké město jako je Havířov, 71 000 lidí, tam už je třeba nějaký 355 až 400. Takže já budu teď chodit a přes známé a veškeré lidi, kteří budou pro, tak se sbírovat ty podpisy, aby prostě pan primátor už nemohl couhnout a musel se mnou jednat. Jo, takže nebát se, opravdu než jít sám, tak radši těch podpisů sehnat 20-30, jo, ať to má nějakou váhu. Já bych jenom, Láďovi, teďka k tomu Hevlínu, že se ti ozvala nějaká paní. My už jsme v jednání s Honzou Zetokou, a když tak se to bude konat u něj, tam v Hevlíně. Perfektní, budu instruovat, jsem s ním v kontaktu taktéž. Jasně, takže já ho tímto zdravím do Hevlína. Zdravím taktéž. Pánové, ještě něco, co byste chtěli probrat? No, já k tomu řeknu, že z mé stránky já jsem strašně rád, že se to pohlo. Jo, tak jak Ivan čekal svým způsobem na prvního policistu, tak jsme teď konečně čekali na toho prvního starostu a světe div se, ona to byla starostka. Ženská, ne chlap, ale ženská. Jo, to si myslím, o to má větší váhu. Že já bych opravdu řekl, že úžasná ženská a ženská na úrovni, opravdu. A je mi úplně jedno, jestli někdo bude řešit potom nějaké politické strany nebo něco. Protože buď budeme sedět a budeme spokojení, anebo si budeme mnout v zimě ruce, nebudeme mít na to teplo, budeme sice mrznout a říkat si, to jsme ale borci, protože jako s těma já bych v životě nešel třeba, jo, nebo tahle je z ANO, nebo tahle ta je prostě z ODS a tak dále. Já neříkám, teďka jsem neřekl, odkud paní starostka je, mě to vůbec nezajímá, je mi to jedno a vím, že paní starostka koná dobře pro lidi,
Rušovanek nad Jevišovkou. Já ještě tu budu reagovat, Ivane, jo, tady je komentář, že v každém městě to je jiné, a kde vládne korupce, zločin, jo, jako jsou třeba Pardubice, tam se nedovolíte žádného práva ani spravedlnosti, nepustí vás k ničemu a oni budou diktovat nám. Já jenom připomínám, existuje trestní zákoník, jo, samozřejmě s tou policií to je tak, jak to je, jo, ale ti zastupitelé na těch krajích a obcích ručí svým majetkem, oni nemají imunitu. Jo, to znamená, když oni nekonají podle zákona, tak taky můžou přijít do ten majetek, pokud budou v trestní rovině způsobit nějakou škodu. Jo, a tím, že ten starosta nebo primátor má ze zákona nebo z toho krizového zákona má povinnost jednat, jo, tak podle uvažení těch lidí přemýšlet nad tím, jestli nejsou naplněné skutkové podstaty trestního zákoníku, jo, zneužití pravomoci a tak dále. Jo, takže jsou tady ty další věci, jakým způsobem to, jakoby, to nejednání a nekonání řešit. Jo, toho si samozřejmě ti starostové a ti zastupitelé jsou vědomí. Takže oni musí nad tím přemýšlet a teď mají opravdu, ta vlna rušovanská je opravdu veliká, jo, a ve všech obcích, jak já to vidím, se to zvedá, ti občané, tak by měli uvažovat, zdali chcou přijít i ti zastupitelé o své majetky. Dámy a pánové, pokud máte někdo nějaký dotaz na Laďu, klidně to napište, já to ukážu, ale to je k věci, jo? Ale to je k věci. Jestli můžu poprosit, chtěl bych pochválit naši paní starostku, paní Volnou Elišku, za její podporu, statečnost, odvahu a veškeré úsilí, které zatím koná v této věci, tak bych ji chtěl osobně tímto takto znovu poděkovat. Já se tady děkovat se připojím, jo, protože já odvážné starostce taky děkuji za to, že si plní ty povinnosti, které v tom zákoně má, jo, a jde příkladem. Tak to by to mělo být a takhle by to mělo fungovat. A podle mě, pokud je to zákonná cesta, tak to musí přece fungovat všude. Tam není důvod přemýšlet přeci nad tím, že by to nefungovalo. Proč? Jasně. Mně se líbí, že někteří lidé už jako reagují pozitivně a pokud je někde pochybené jednání, natočte si to jako důkaz. Super. To je to, co vás celou dobu se snažíme naučit na KTV. A ti, co se nebojí, nesou potom ovoce. Sklízí teda. Mám tady... Zdravím vás, můžeš Ivane v krátkosti zopakovat, o co tady jde, stačí krátce. Přišli jsme pozdě, výborně. Zdravím Jarmilu. Jde o to, že Laďa Skřivan je zrušovan nad Jevišovkou, nelíbí se mu ceny energií, slyšel naše vysílání na KTV, které jsme měli s Petrem. Petr připravil vlastně podklady pro to. Já vám to ukážu, je to na iktv.cz, krok za krokem a jsou tam prostě dokumenty, které si můžete stáhnout a podat u vašeho starosty návrh na svolání krizového štábu. Laďa to učinil, oni to velice rychle projednali, zabývali se tím. Já bych řekl, že zákonnou cestou, tak jak to mělo být, než to protahovali prostě na poslední den. No a výsledkem toho je, že Hrušovany nad Jevišovkou jsou první obcí v České republice, která vlastně svolala krizový štáb v souvislosti s energetickou krizí. A je už to nahlášeno i na svazu obcí a měst a ví o tom snad už i hejtmanství Jihomoravského kraje. Sbírají se tam podpisy, je to na dobré cestě a oni se tím budou muset zabývat a potom to budou muset poslat na vládu. Petře, chceš tomu něco dodat? No, řekl jsi správnou zákonnou cestu. Tak, no. Jo, takže tohle je to, co na ně platí. Už zase někteří lidé píšou, že to nemá smysl, že to zametou. My se vás snažíme přesvědčit s Petrem, no že teď to... Teď už to nemůžou, Ivane, zamest, protože když byl svolaný ten krizový štáb, tak už to nejde zamest. To je ten největší problém. Jo? Já to potřebuji vysvětlit těm divákům, že vlastně v podstatě to, co říká Petr, je to, na co my sázíme, co my potřebujeme.
máme už vlastně tu papírovou formu, že to bylo pozdvehnuto na určitou formu zákonnou. A oni to nemůžou teďka zamést, protože tahle ta krize se týká úplně všech v České republice. Jo, a tím, že tu ta starostka dala na tu že vlastně jednala v zájmu vlastně těch občanů, jo, v souvislosti se svým slíbem jako zastupitele, který složila, a dělala to, co má, prostě zákonnou cestu, jo, prostě ničeho se nepochybila, vzala, podívala se, ano, je to prostě pravda, je to fakt, svolala krizový štáb, informovala o tom ty instituce, které má, takže ona udělala z krizového zákonu přesně to, co má udělat každý starosta, již ze své vůle. Jo, protože když vláda tady nám tvrdí, že je prostě, teď třeba odbočím, když pan Fiala tvrdí, že jsme ve válce, tak všichni starostové měli svolat krizový štáb a měli začít řešit, kdo nás napadl. Jo, protože když tyhle informace oni dostanou, tak a hlavně, jaký bude obranný systém, že jo, těch obcí a měst a vesnic prostě, jo? Protože když, teď jen odbočím od toho, když opravdu přijde ta informace, to je to samé, když meteostanice hlásí, budou přívalové deště, které budou trvat 3 týdny, tak se svolává krizový štáb, protože se očekávají povodně. Jo, a bude se řešit, kde hasiči dají pytle a tak dále. No, teďko máme energetickou krizi, hasiči nám u toho moc nepomůžou, no, ale máme tady policii, máme tady prostě další lidi a ti mají pokryt tu právní věc. A když tu máme možnost si tu elektrickou energii nechat u sebe a nedávat na Lipskou burzu, tak prostě to udělat. A tím zažehneme tu krizi. To je úplně v pořádku. Jo, selským rozumem k tomu každý prostě dojde. Jo, samozřejmě ten, který to myslí pro ty lidi. Ten, který nemyslí na ty lidi a myslí to úplně, jo, pomoct někomu jinému, ne těm lidem, tak samozřejmě s tím souhlasit nebude, že? Ještě mi napadla jedna otázka v hlavě v podstatě, kdy mě napadlo, že vlastně i když by třeba probíhala třeba proti covidu 17. listopadu 2021 demonstrace, tak pokud tam bylo i spousta tisíc lidí a ta demonstrace nebyla dána na papír a oficiálně podaná zákonnou cestou třeba nějakou jinou nebo pomocí prostě třeba nějakého jiného zákona, tak vlastně, jestli se nepletu, tak ta demonstrace je vyjádření názoru, někdo to bude brát jako informaci, ale pokud my jsme podali oficiální cestou papírově a zákonnou cestou žádost vlastně o nějaké konání, tak to má podle mě ještě větší váhu než nějaká taková demonstrace, je to pravda? Ano, Láďo, já s tebou naprosto souhlasím, protože kdyby, tak jak mají být, já nevím, 100 000 lidí třeba na Václavaku, kdyby těch 100 000 lidí podalo 100 000krát podání, jo, v těch obcích, no tak to má úplně jinou váhu, protože to je písemnou formou a oni to musí se s tím nějak vypořádat. Víme, jak Dan Landa vyzval prostě, ať píšou na hygieny a najednou už to bylo všude, jo. Jo, že to bylo, snad mu říkali, že Daniel Landa se dopouští sabotáže, jo, protože jsou zahlcené ty hygieny. No, ale nedopustil se vůbec ničeho. Jo, prostě je to zákonná cesta, je to v pořádku. Jo, a my teď musíme občané, ti, co s energetickou krizí nemají problém, tak ať se na to dívají dál. Jo, ale ti, co mají ten problém a jsou v nějaké nouzi nebo prostě ví, že přicházejí o peníze, úspory, nevím, co všechno možné, no tak prostě ať to jdou podat. Čím víc lidí to podá, tím lépe. Řekl bych třeba i by to měli podle mě podat, ne, že budou lidé čekat na to, až za 3 měsíce jim skončí smlouva. Oni 100% vyjou, že za 3 měsíce budou mít zdražení, to znamená, že už
už teďka jsou v podstatě v té krizi, protože mají jasný důkaz toho, že se jim bude zdražovat. A tak teď bych to chtěl poukázat i na to, že má třeba někdo zafixovanou smlouvu na 2 roky, tak je to ten samý případ, je to jenom časový hledisko, kdy vím, kdy se do toho dostanu. To znamená, že mě to už teďka ohrožuje, protože to za ty 2 roky přijde a v podstatě stejně se toho účastním každým nákupem v jakýmkoliv obchodě, na jakékoliv benzínce, za jakoukoliv službu, v podstatě všude platím ty daně, které jsou tomu navýšení, protože se jedná o základní komoditu, což je pro představu pro ostatní diváky, tak v podstatě základ domu, tak když mám třeba starý dům bez základu, tak sice stojí, bude stát nějakou dobu, ale pokud budu mít dům starý se základem, tak mi rozhodně bude stát v podstatě několik generací, protože má ten základ, má na čem stát, to znamená, že pokud je to základ, tak od základu se staví směrem nahoru, to znamená, že na tom stojí ten dům a ten dům pro představu jsou ty nákupy za jakýkoliv služby anebo za jakýkoliv věci, které prostě za který vydáte ze své peněženky své finance. Já už mám z dneška informace, že se dávají dohromady podnikatelé, protože jsou opravdu naštvání a ti to řekli jasně, zatím to nebudu prozrazovat, ono to možná časem půjde ven, ta informace, ale jsou naštváni na současnou vládu a nehodlají čekat prostě na její nekonání. Takže tady je plno podnikatelů, kteří se dali dohromady a chtějí to řešit nějakým způsobem svojí cestou. Já bych tady reagoval na tohle. Jde to samé udělat i v tak velkém městě jako Plzeň. Radíme, můžeme vám říci, že ano. Doklady najdete na iktv.cz. Je to ten krok za krokem. Máte tu vlastně obec s rozšířenou působností, já se omlouvám, ve Wordu, to si stáhnete a to, co je modře, si upravíte podle potřeby. Jo, protože ono to je upraveno, já to ukážu třeba tady na tomhle případě. Vážená paní, lomeno pane, jo, starosto, takže vy to jenom upravíte podle toho, jak to potřebujete, doplníte tam ty správné věci, které tam mají být a můžete jít požádat o to stejné, jako tady Láďa. Já jenom k tomu ještě vlastně dodám. My se teď bavíme o energetické krizi. Samozřejmě už prosakují informace ty, že vlastně to obilí, které vypěstujeme, už je dávno prodané. Jo? Ještě nevyrostlo na našem poli a už je prodané. Tady by měl být další, protože přijde nějaká potravinová krize. Tak jsme říkali, že přijde energetická. Já věřím tomu, že přijde i ta potravinová krize. A proč vláda doteďka nepřijala zákon, že je zákaz vývozu našeho obilí ven? To je to samé. Ta sama krize, to samé krizové řízení. Jo, lidé také budou, už by měli začít tlačit a psát těm starostům, ať vznikne tento zákon. Naprosto souhlasím. Naprosto souhlasím. Já bych ještě se vrátil k tomu, jak říkal Petr, odpovídal vlastně na dotaz z chatu, že jestli to jde provést i v Plzni. Já bych řekl, že bych to ještě taky doplnil, jde to provést v jakékoliv obci, i obec, která bude mít 300 obyvatel nebo 150, tak stejně pokud tam je starosta nebo blížší obec, pod kterou spadá nějaká větší, ta má obec spadá pod tu větší obec, tak i tam to jde. Samozřejmě i tak stejně to jde provést v hlavním městě Praze. Jde to provést úplně v jakémkoliv městě, v jakékoliv obci, nezáleží na velikosti nebo počtu obyvatel. Prostě pokud je to uskupení a má to název obec anebo město, tak prostě to jde provést. Já bych pozdravil Lion TV. Peťo, vy jste spolu mluvili dneska, jsi říkal. Psali jsme si s Lionem. Jo, a on má nějaké kroky, teďka bude konat nebo činit? Psal mi, že půjde k sobě, teď nevím, jak to, kde přesně on tam bydlí, ale že taky půjde k sobě, snad slíbil, že to i natočí, tak uvidíme, co ukáže. Jo, já říkám, mě psalo tolik lidí, ta vlna opravdu rušovansko-mexická, ta se opravdu zvedla, jako fakt dneska mi telefon pípal jedno za druhým. Jo, lidi to chcou stahovat, podepisovat, zhánět podpisy. Já jsem velice rád, že prostě ti lidi začali být aktivní, protože opravdu už si začali ti lidé uvědomovat, že to je, jo, pouze jenom na nás. Jestli my nebudeme tlačit od spoda,
tak prostě se neudělá nic a samozřejmě chápu, že nemají lidi peníze na to, aby jeli na velkou demonstraci do Prahy a teďka z Moravskoslezského kraje to je 2000, jen to cinkne. Jo, a to se bavím, že jedu vlakem, jo, to není, jako, že bych jel autem, to už jsem skoro na 3000, jako já mám dítě doma, za 3000 koupím radši boty a sundara, nevím, co všechno možné, jo. Ale v té obci... Peťo, připočítej si k tomu čas a vyhodnoť si ho, kolik stojí čas tatínka. No ano, ano, ten je nezaplacený. Jo, takže opravdu na tu obec to mají ti lidi nejblíž. A ty jsi vlastně, Ivane, teď jsem si vzpomněl, jak jsme spolu měli to první vysílání, ty jsi tam něco říkal, takovou pěknou větu, že to je potřeba začít od těch malých obcí. Pamatuješ si to? Už nevím, jak jsem to říkal, ale nějak tak to bylo, protože tam se ti lidé znají navzájem, jo? Mají k sobě blíž než v těch městech. Je to taková, jako bych řekl, jedna velká rodina. Každá vesnice má své pro i proti a najdou se tam taky takový bručové, kteří budou říkat, že to nejde, ale vesměs vlastně, když já to vemu, veme si, že tady máme Jihomoravský kraj, Láďu, jo? Co oni zažili? Loni to bylo tornádo, vybralo se hodně peněz a ty lidi tam dodnes ještě bojujou prostě s těma stavbama, žádný mainstream o tom neinformuje, oni nejsou z toho venku. Ty lidi tam mají dodnes problémy, asi by bylo dobré se tam podívat opětovně, a jenomže problém je ten, že když tam přijedu, tak ty lidi se bojí prostě a to je ta chyba, jo? Takže by se neměli bát a měli by přijít a říct na kameru, jak se věci mají. Peťo, promiň, Ivane, můžu tě v tomto doplnit? Řekl bych, že při tom tornádu v podstatě to byl stav ohrožení a nebezpečí, když jsme i teďka v té energetické krizi a první, kdo si navzájem pomáhali, byli obyvatelé mezi sebou. Určitě. To znamená, že teďka jsme v podstatě ve stejné situaci, tak bych chtěl to dát jakoby do myšlenky ostatních diváků a v podstatě všech občanů České republiky, že si můžeme pomoct navzájem všichni. A víš, to bylo ještě špatného, my jsme informovali pravdivě vlastně, jak to tam bylo ty první dny a spolek Demagog a tuším, že CEMPR o tom napsal, že jsme dezinformátoři a tak dál. Kanál Facebookový KTV byl zablokován na dlouhou dobu, mám dodnes postih kvůli tomu. Vlastně kvůli tomu ne, to už je vyřešeno přes právníky, tam mám jiný postih, ale měl jsem postih kvůli tomu a potom se mi dostalo do ruky skoro okolnosti, jak to ten život zařídí sám, když člověk nic nemanipuluje a nedělá výrobky. Video, kde Andrej Babiš přiznal, ano, stát pochybil, nebyla tam armáda. A Jan Semper, který je už dneska veřejný lhář a dokázalo to i KTV, píše a takhle komplikuje lidem život. Já doufám, že Jan Semper brzy skončí, protože už ho šetří i policie a tuším, že tam prověřuje i GIBS Jihomoravská, jo? Takže otázka času a pokud Jan Semper nelehne, tak bude vidět, že to je něčí mazlík a bílý kuň. Je to tak. Takže já k tomu opravdu dodám, že na těch malých vesnicích je potřeba, aby ti lidi se začali spojovat, začali si povídat o té cestě, že ta cesta je, začít to řešit a opravdu nikdo to za nás neudělá. A pokud máme možnost se třeba, chápu, že nikdo nemá čas ani chuť už to řešit, protože má spoustu problémů, ale tak aspoň to podpořit tím podpisem. Jo, že chápu, že opravdu nebude tam chodit za starostou stovky lidí, protože opravdu ti lidi jsou všeho znechucení. Včera jsme měli proslov našeho premiéra, každý si může říct o tom proslovu, co chce, jo, kdo za to může. Tady je jednoznačná cesta, že to jde vyřešit hned, když se chce, když je ta vůle. Podle včerejšího proslovu já jsem tu vůli nikde neviděl nějakého řešení. Jo, takže... Jak jsem říkal, já jsem pro spojit všechny lidi, co chtějí něco dělat. Jo, a je mi jedno, které politické strany je, odkud je všichni lidi, co chtějí něco dělat a nechcou na tom jenom čistě pro svoje nějaké zisky nebo účely. Ne, bez žádné nějaké prostě honoráře nebo něčeho potom.
prostě pro ty lidi to udělat zdarma a pomoci všichni navzájem. Já to řeknu polopaticky, chlapi, my tady furt hrajeme na něco, jo, a teď to přirovnám k fotbalu. Tohle není fotbal a my se hádáme v tom, že tenhle je Spartan, tenhle je Baníkovec, tenhle fandí Bobby Brno, nebo já nevím, co to tam máte za kluby, jo, já nejsem nějak přes ten fotbal, ale my potřebujeme se soustředit na těch 5 bodů, které nám ovlivňují ten život, co jsem říkal, to znamená skončit s tím šílenstvím uměle vytvořeným, kterému říkají někteří COVID. Teď tomu budou říkat asi o piči neštovice, nebo co to je, nevím, co připravujou, to je mi úplně jedno. Naprava v policii, v justici, ceny energií, vlastně plynu, benzínu, nafty a tohleto zastropovat to nějakým způsobem. A aby se lidem lépe dýchalo, to znamená, že tam bych dal úplně do toho 5. bodu všechno, co ovlivňuje ten běžný život, aby ti lidé měli vlastně čas na to, aby mohli žít pospolu, protože dneska to je všechno, to je uměle všechno tak uděláno, aby děti byly někde a starali se o ně cizí lidi, v lepším případě prostě rodiče, jo, jako babičky, dědové a tak dál. A lidé musí být od rána do večera v práci. Jo. A když už nějakou korunu vydělají, tak vždycky přijde nějaký někdo prostě, nějaký politik z těch předchozích, kteří tam jsou, protože já věřím, že ti, kteří se budou chtít spojit teďka, tak už jsou někde jinde a seberou těm lidem to, co jim zbývá třeba, co šetří na dovolenou. Jo? A je to vidět na těch, když přidají důchodcům třeba 5 000 nebo něco, plno mladých tady nadává, že důchodci nepotřebují tolik peněz. Ježišmarja, teď oni celý život pracovali poctivě, a vy byste jim chtěli nechat jeden suchý rohlík na den? Jo, to jako ti mladí jsou v tomhle někteří bezcitní, takže jako důchodci pracovali celý život tak jako v Rakousku. V Rakousku nebo v Německu ti důchodci jsou na jiné úrovni. Samozřejmě, že tam mají jiné platy, ale teď se nebavme o tom, kolik mají platy, ale v podstatě v tom důsledku by měli mít stejný život na konci svého jakoby života, na úrovni a ne, že budou muset prostě opravdu přemýšlet nad každým halířem, který utratí za jakýkoliv rohlík. A těch 5 bodů, ve kterých se chceme spojit, to bude začátek pro to, aby se to povedlo, protože pak se může od toho odvět. Ale teď se hádáme k blbostem. Já dělám nepopulární kroky, říkají mi, že jsem rozvraceč alternativy, ale podívejme se, co jsme spojili. Prostě já hovořím těm lidem, kteří chtějí slyšet a kteří nehledají hned důvod vlastně, že to nejde. A Smetana z KTV a s tím týmem lidí, kteří se třeba nějak vyměnili, ale furt jsou kolem KTV lidi, kteří chtějí tvořit, pomáhat, tak ukazují, že jsme vlastně takový jakoby v podstatě v uvozovkách blbci, kteří přesvědčí ty druhé, že vždycky se najde nějaký vůl, který to umí, který přesvědčí ten zbytek, že to jde. A když se tohle to povede a oni třeba nebudou chtít, jo, nic udělat, no tak potom můžeme jít v plné palbě všichni před ten parlament, tak jak to bylo, dejme tomu, v Maďarsku, ale budeme mít ten zákonný důvod. A my už ho teďka máme, Petře, je to tak? Teď už ho máme. Když jsme podávali zákonný důvod, je. Když jsme podávali ten nezákonný... Zmínit, vložit se do toho. Ve spoustě případů jsem se setkal s tím, že mi hodně lidí říkalo, že už tady bylo spousty protestů, spousty prostě demonstrací, byly blokovány magistrály, byly demonstrace na různých náměstích, byly v podstatě demonstrace aktivity na různých místech. A hodně lidí mi říká, že je jakoby tady tím už jakoby tak nějak unaveno. V podstatě jakoby unaveno, že nevěří tomu, že to bude fungovat, ale když si to uvědomím zpátky a přemýšlím nad tím, tak mají pravdu, že toho bylo hodně, ale nikdy jsem tam neviděl tu zákonnou cestu, která je tady u tohohle z toho. A naopak, to nebylo to promyšleno, ale naopak to ještě z těch lidí jakoby vysávalo ty finance, ty zbytky, které měli, protože jo, bylo tam hodně věcí špatně. A i my, když jsme podali vlastně ten nezákonný nouzový stav na to policijní prezidium, tak oni to prostě zametli, ale nikdo to nedal do té státní správy, což dneska už máme.
a týká se to každého. Takže tohle je něco jiného úplně. Jo? Tady se opravdu nedá z toho nijak vycouvat. No a potom můžeme klidně naplnit ty ulice, ale s takovouhle slušnou formou, domluvit se s těma lidma, že pokud někdo uvidí provokatéra, který někoho tříská, okamžitě ho spacifikovat a předat policii. A všechno to točit. A pokud policie bude mlátit ty, kteří spacifikovali původce toho problému, tak je jasný, kam to směřuje a to všechno budeme mít natočené a budeme mít ty zákonné důvody a uvidí to celý svět. A ať mi nikdo neříká, že nejdou ošetřit volby. Jdou. Já jsem s tím počítal, že to půjde. Že to půjde a že to mají pod kontrolou, protože měli peněz ty strany hodně, ale nikdo to neudělal. A nakonec to bude tento rok muset ukázat KTV a vlastně za minimum financí a s podporou lidí, protože bez toho to nejde. Není na to potřeba žádný velký sponzor, nic, jo, někdo, kdo má miliony, miliardy. Není, je to o lidech. A my to ukážeme. A my to ukážeme, jo, protože to bude opravdu věc, se kterou nikdo nepočítá. No. Já si myslím, že člověk pořád slyší rozvrače, že jestli to nejsou ti, co toto mluví a všude píšou. Já s Moňou souhlasím naprosto, jo, protože opravdu teď na nás jde, jak na Ivana, tak na mě neskutečné komentáře, prostě lidi na nás plivou, že prostě nechceme spojovat a tak dále. Není to pravda. Jo, jak za mnou, tak za Ivanem stojí kroky. Určité kroky. Prostě za náma je ten dokument, ten papír, ten krok, který vede k tomu spojení, ten cíli. Jo, ti ostatní, co říkají, že se nechceme spojovat a že to rozdělujeme, já jsem je nazval komentátory. Oni jenom komentují situaci, ale neřeší to. A už jsem tyhle lidi vyzval, aby ty svoje myšlenky šly a aplikovali je v reálu. Nejdou, nevím proč. Jo? Prostě nechcou to, ty svoje myšlenky aplikovat. No tak mám takým lidem, s takýma lidma se spojovat. Když oni nechtějí se sami spojit, proč mám ztracet energii tam, kde není cesta? Já bych to zase přirovnal k tomu fotbalu, když teda můžu, protože na to možná budou někteří, kteří teďka jako na nás plivou slyšet, a je mi to úplně jedno. Mám v týmu 11 hráčů, 2 budou chtít hrát fotbal a zbytek bude jenom stát. Jo, anebo prostě dělat všechno pro to, aby fotbal nehráli. No tak to nemůže dopadnout dobře, ten zápas. Někde tady tady a já ještě předtím, než to řeknu, já jsem tady, měl jsem dotaz nedávno, proč ještě není venku ten dokument, který jsem sliboval. Je to taky z toho důvodu té nenávisti, učíme jakoby KTV, že nebýt pana Hlásenského, tak prostě nejsme. Já jsem řekl, že to není pravda, že to byl Smetana z KTV, který vlastně měl tu kameru v ruce a vykop ty dveře. No to už jsem jednou říkal, je to jedno. A já jsem dokumentoval kroky pana Hlásenského. Protože jsem byl z tohohle obviněn, tak jsem to sestříháno dal do trezoru a pokud se mi něco stane, tak to z toho trezoru vyleze časem ven, ale určitě teď to dávat nebudu, protože byste mi zase obviňovali z toho, že jo, nebýt toho materiálu, který jsem natočil, tak KTV nemá co vysílat. Takže já to nechám někdy na později, ono se to nestratí a je tady takový dotaz, ten je Peťo na nás, pan Hlásenský tohle tvrdil od samého začátku. Je potřeba tyhle otázky zodpovídat, proč je to dopadlo tak, že já jsem mlčel celou dobu, ale ono potom se baví a ty lidi všude možně mimo kameru a pak začne fungovat tichá pošta a je z toho ještě větší průšvih, než když Smetana dostane odvahu a řekne na KTV, že alternativa je v koncích. Všechno to, co dělám, vede k tomu, aby ty lidi přemýšleli. Ale to, co se dělo mimo kamery, to je špatné, protože to rozhádávalo tu scénu a teďka si to každý ustojí. A si to ustojí prostě i ti kluci Tušil s Čermákem, jo? Nemají být vulgární, degradují tyhle ty kroky a nikdo jiný než KTV tohle nedělal. Teď sice pan Hlásenský dělá nějaké kroky na svém kanálu, ale v podstatě my jsme šli to společnou cestou proti té policii. Pan Hlásenský to tvrdil od samého začátku, ano, tvrdil, ale nenašel starostu a sešel z cesty, nebo sešel, nesešel z cesty, ale jde jinou cestou. A starostu sice jenom jako hledá, ale se mnou má problém, že kandiduju a hledá starostu z podvodných voleb.
Já nevím, jak už to mám jinak říct. Tohle není pomlouvání, to je konstatování, aby se někteří lidé zamysleli nad tím, já panu Hlasenskému přeju to nejlepší. A budu mu fandit. Jo? A kdyby se mu dělo něco, tak budu první, který se ho zastane. Ale prostě i on se musí zamyslet, tak jako Čermák s Tušlem, že jsou vulgární, anebo že Zitko je taky vulgární a předved to vlastně na TV Šalingrad, když tam byl na té brněnské přehradě. Takže to jsou ty věci, které rozhádávají tu alternativu. A KTV sice dělá tyhle ty debaty, ale tak se podívejte, co dělá ten zbytek. A nechci se nikoho dotknout. Renču z Šalingradu z toho vynechme. Ta dělá to, že ty informace sbírá a informuje. Jo? Takže tu bych do toho neplet, ale ten zbytek, ať se urazí, kdo chce, teď je mi to jedno a říkám to slušně, komentujeme něco. Něco. Zdlouhavě rok a půl, ale hlavně my jsme středem toho vysílání. Ale KTV o lidech. A zatím si stojím a KTV vždycky bude o lidech. A kdybych měl těch lidí víc, tak opětovně stojím za tou kamerou a budu vás točit, jo? Kteří se nebojí jako vylézt před tu kameru. Ale on je problém i s tím, že poslední dobou jako se snaží dostat do toho týmu lidé, kteří jako si hrají na přátelské a pak jsou schopni udělat nějakou šivárnu v tom živém vysílání, aby KTV byla zablokována. Takže není to jednoduché, protože my ty věci děláme dobře s Petrem. Teď se k nám přidal Laďa Skřivan, já ho beru do týmu, jestli on s tím souhlasí, jako beru ho pod křídlo KTV, i když není součástí KTV, jako Peťa Bílý, ale půjdeme vedle sebe. Určitě. A pro ten zbytek vlastně těch lidí, kteří tomu fandí, my tvoříme tu náplň toho KTV. Jo? A já jsem předvedl za ty 2 roky, že jsem KTV ani neprodal, všechno jsem si ustal. A co mě vadí na tom zbytku vlastně té alternativy je to, že oni si neuvědomují, že poškozují všechny některými kroky, když něco udělají špatně. Pak se diví, že jim smažou profily, zkouší to i na Smetanu. Smetana se brání, protože má oficiálně zapsaný spolek KTV, kterému šéfuje. A spolek to stojí peníze. Ty, kterým smazali profily, nemusí utrácet peníze za ty advokáty. Ale já mám zase to lepší to postavení v tom, že už jsem si to ustal. A i ta Česká televize se teďka bojí vůbec o KTV cokoliv říct. Byli jsme tam jenom jednou, postavil jsem se tomu. Sice tu je ještě nějaký Roman Máca, kterého sice obětujou asi i s Cemprem, ale to je úplně vedlejší. Máme tu nějaký Deník N, který převzal vlastně tu špinavou lineu místo Seznam zpráv a tak dál, které napsali, že jsem se měl někam nabourat. Takže oni jakoby z těch vrchních pater, těch důležitých deníků, používají už nějaký Deník N, který začínal na Slovensku a dělal tam stejné lumpárny vůči těm, kteří informovali, dejme tomu pravdivě, aby je zničili. Jo, co se povedlo jako některým, tak je, že teda jako zrušili ten transparentní účet u FIO banky, já ho budu rušit, takže tam už nic neposílili, to je zablokovaný, nejde tam nic poslat. KTV má nový transparentní účet, můžu vám ho ukázat, kdybyste chtěli, je na těchto stránkách, není to reklama. Je tam teďka 16 600 a sbíráme na ozvučení, abychom mohli pořádat shromáždění pro lidi a aby každý mohl se dostat k mikrofonu, protože já chci dávat prostor těm lidem, kteří se nebojí. Jo, takže není pravda, je to na pohonné hmoty a na chod tohle toho všeho a tak dál. No, takže žádné Smetana neprodal KTV, Smetana se nenechal koupit nikým. Mimochodem dneska jsem mluvil s panem doktorem Reichlem, tak jsem mu říkal, co už píšou někteří na internetu, tak jsme se zasmáli a zeptal jsem se ho teda, kdy mi konečně pošle ty údajné peníze, které mi měl poslat podle některých, jo, takže asi takhle. Když Smetana ukazoval Zítka, kterému smazali facebookový profil a dal jsem mu prostor, aby mohl divákům vlastně se objevit na obrazovce, kde ho opětovně najdou, bylo to v pořádku. Když jsem dal prostor Jirkovi Černohorskému, bylo to v pořádku. Když jsem byl na demonstraci a byl tam Patrik Tušil, dal jsem s ním krátký rozhovor, bylo to v pořádku. Jakmile udělám něco, co se těm vlastencům nelíbí, nebo té alternativě některé, tak už nejsem v pořádku a už si mě někdo koupil,
nebo jsem zaprodaný, nebo mám slíbené něco, teďka používají tu prezidentskou kandidaturu. Já místo prezidentské kampaně, abych teďka něco řešil a měl jsem to naplánováno, tak co jsme udělali? Zavolal jsem si s Laďou, to byl jeden telefon rychlý, Laďa mi řekl, o co jde, já jsem řekl, přijedu. Je tak, Laďo? Plně souhlasím a strašně moc děkuji za tuto podporu. Jo, takže vlastně, my řešíme krizový štáb, my řešíme vlastně energetickou krizi. Jsme tam na žádnou teďka prezidentskou kampaň nejede a ani si na tom nedělám žádnou PR. Mě zajímá, co bude. Ona ani žádná prezidentská kampaň nemusí být, když vlastně teď se něco zvrtne a kdo ví, co nám řekne Fiala za týden. Jo, takže je to prostě o nás, jak se budeme bránit. Který signál máš na mysli? Ještě jednou? Který signál máš na mysli od pana Fialy? No. Který byl dneska nebo včera? Dnešní jsem neslyšel, ale ten včerejší stál taky za to, takže vlastně jako pan Fiala svým projevem opravdu, já nevím, jestli chce ty důchodce přimět k infartu, protože je to vždycky vytočí z větší části. Já nevím, kolik lidí je spokojených v současné době s tím, co je. Nechci se zastávat vůbec nikoho, ale to, co se děje teď, ať ty vlády předtím byly jakkoliv špatné anebo dobré, nikoho tam není co. Jo? Za 30 let jsme to dotáhli, kdy jsme to dotáhli, takže každá vláda se na tom podílela a dělala ty věci špatné proti národu. Ale Fiala teďka vlastně může za to, co se u nás děje. Jak říkal Petr, říká, že jsme ve válce. Já o žádné nevím. Nevím, v jaké válce je on, teda s kým bojuje. A jenom vidím to, že tady jsou vlastně trestáni čeští občané za to, že jsou až na druhém místě. A to tě... přijelo sem plno uprchlíků a oni dostávají pozdě třeba i důchody někteří, protože přednost mají ti uprchlíci. Jo? Já si myslím, že Česká republika je naštvaná. A pokud se podaří udělat tohleto, budeme mít tu zákonnou cestu, tak se nemusíme bát ani té barevky. A pokud někdo říká, že někteří jsou nastrčení lidé, výborně, výborně, kdyby byli nastrčení, už jsou dávno někde v České televizi. Takže ono to s tím nastrčením asi bude všechno jinak a ty lidi už jsou taky naštvaní. Ať jsou to třeba právníci nebo někteří jiní politici, jo, na nižších úrovních. Prostě jsou to lidé, kteří mají děti, kteří musí platit elektřinu, musí jezdit autem, musí nakupovat potraviny, vadí jim, jak špatně se jim dýchá. Tím jsem řekl teďka všechno, protože tady je více jiných problémů a chtějí to napravit. Chtějí, jako v tom bojovém sportu, musím někdy udělat krok dozadu, abych mohl dát potom ránu a ten soupeř spadl. A tady to je přesně ta situace. A pokud my toho nevyužijeme, tak jsme totálně high a můžeme prostě dělat, co chceme. A ještě přijdou nám alternativu, teďka, když už teda můžu, protože jindy už to nepůjde. Alternativa, a to používá pan Dušek, jo, už to někde říkal v jiné pozici. Já jsem říkal s Peťou, že uděláme asi instruktážní video někde u lesa na louce, kde na něčí zahradě prostě se objeví lejno. A to je jedno, jestli psí, nebo prostě, jo, objeví se lejno. A teď soused zavolá druhého souseda, budeme vlastenci a my to lejno uklidíme. Objeví se tam 30 vlastenců, z ničeho nic, budou mít vlajky a všechno a budou chodit kolem toho lejna a budou jenom vyvolávat, my to lejno nechceme a blablá. Najednou tam bude 100 vlastenců, jo, a tak dále a my to lejno fakt nechceme a budou chodit, najednou bude ta louka plná vlastenců a budou křičet, my to lejno nechceme. A naše varianta je 10 lidí, jeden sedne do auta, odjede do obchodu, nebo jeden má peníze, dá je druhému, ten si půjčí auto, další odjede do obchodu, v tom obchodě má kamarádku, která mu to třeba levnic prodá, protože může za nákupku, přiveze tu lopatku a my to lejno uklidíme. Tomu já říkám, spojme se. Jo? Tohle to. A ne, že budu chodit kolem nějakého problému bez zákonné cesty nebo nějakého řešení a budu křičet, všechno je špatně a pojďme do nich a jdeme je vyházet. Já jsem tam nikdy neviděl, a to mi za to alternativa zase sežere, já jsem tam nikdy neviděl, kromě tak maximálně 10-20 opilých chlapů, který tam chtěli vtrhnout. A to by s nima měli vymalováno okamžitě.
a byl by tu důvod, aby tu naskočili cizí armády, jo, a občanská válka, já nevím, co všechno. Takže ne nezákonnou cestou. Ten, kdo chce jít nezákonnou cestou, je naopak ten rozvraceč. A dneska jsem tomu ještě přitvrdil jsem tímhletím, protože ne, že ti, co něco dělají. Tihle ti, kteří chtějí jít nezákonnou cestou, jsou rozvraceči. Ti to kazí. A kazí to těm, kteří to dělají poctivě, dle zákona, on ten zákon není špatný, jenom prostě si ho někteří upravují a jde to. Já na to navážu, Ivane. Někteří, co říkají, že je třeba to už vyházet z vidle a tak dále. Aktem trestného činu vlastně vybojovat si svobodu, jo, a mít tam furt takovou tu nalepku, jo, v také společnosti taky nechci žít. Jo, protože násilím si něco vybojovat, to nemá smysl. Když je tady ta zákonná cesta, jo, a ty tlaky prostě jdou udělat. Ty tlaky jdou udělat, věřím tomu, že ti starostové, kdyby tam ti lidi fakt tlačili, to nevydrží. Jo, ale já to vidím i ve svém okolí, lidi stále mají co jíst, mají stále co platit za všechno a svým způsobem jsou spokojení. Byť to poslouchám na ulici, jak se baví, jak je špatně, ale pořád jsou spokojení. Nehledají si ty informace. Já teď něco řeknu a bude mě zajímat reakce Ladi. Tím, co jsem jako dneska udělal opětovně, tak se ta alternativa jako z 50% zbouřila vůči KTV, že mi nemá vadit, že je někdo vulgární. Vulgarita mezi dvěma lidma v pohodě. Ale pokud někdo vysílá a vysílá do éteru a vysílá to v době, kdy na to mohou koukat i děti, jako nezletilé, jo, a tak dále, tak tím svým projevem a jednáním ukazují za prvé, že tudy cesta nevede, za druhé degradují tu společnost. Protože ty lidi, kteří to poslouchají, tak vlastně jim vypadávají ty slušná slova, jo, z té hlavy a používají potom už třeba jenom jedno zprosté slovo a slyšíte to. Je to co třetí slovo ve větě, jo? Takhle se nedá jednat. S takovýma lidma se nebude chtít spojit nikdo z těch profesionálů, kteří rozumí těm věcem, jako je třeba, já nevím, jaderná elektrárna a tak dále. Jo, tyhle ty, kteří používají vulgarizmy, tam posadit nemůžem, protože pochybuji o tom, že by měli nějaké ponětí o tom, co vlastně tam mají dělat. Ale hlavně ve společnosti je potřeba napravit i tu slušnost. Lidé se dneska neumí pozdravit, neumí odpovědět na to, když přijdete a hezky řeknete v obchodě dobrý den třeba, jo. Na těch vesnicích to funguje. Jo, já jsem byl nějakou dobu tam na Jižní Moravě, takže vím, že u vás to funguje v těch vesnicích menších. Ale ve městě jsou ty lidi cizí k sobě. Neříkám, že všichni jako jsou pozitivně naladění lidi, ale ve smyslu je o tom, že prostě i ten pozdrav nebo odpověď na dobrý den je problém. A pokud teda slyšíme tu vulgaritu a používají to i malé děti potom, a ještě vlastně jsou okrádány o tu svoji výslovnost tím, že vlastně jsou na těch mobilech a na tom Facebooku. Já to nebudu teďka tady říkat, ale už to bylo řečeno několikrát. Tímhle tím mají menší slovní zásobu, protože oni jsou zvyklé dělat jenom tím prstem tahy a najdou si, co potřebují. Oni nehovoří, nemluví. A když už někde jsou mezi sebou, tak mají skupinku, každý má mobil a oni si třeba píšou i mezi sebou, místo toho, aby se bavili. Takže i tohleto, proto ta slušnost při tom jednání, proto ta slušnost při tom vysílání. Jo, pokud mě naštve kamarád, který něco udělá, tak s ním si to můžu vyříkat samozřejmě. Já taky nejsem svatý. Ale když vysílám a sledují mě diváci a je to celorepublikově, tak bych měl udržet ty koně pod kapotou a pokud na to nemám, no tak fajn a jdu dělat něco jiného, ale nemůžu si hrát na to, že budu probouzet národ, jak to potom bude vypadat. A pokud se to nelíbí někomu jako mě, že někdo mluví vulgárně, jo, že to je v pořádku, tak jako kam se dostávám? Teď on je na stejné úrovni jako ti lidé, kteří tam teďka jsou v tom parlamentu. Takže pokud mluvíme na veřejnosti, měli bychom se držet slušnosti. Láďo, co si o tom myslíš? Přesně tak, můžu jenom tady tohle z toho tvrzení potvrdit. Já bych to možná přirovnal i k tomu, že tady to veřejné vysílání, nikdy nevíme, kdo to může sledovat.
tak bych to bral na zřetel toho, že sedíme v podstatě v restauraci, kde si užíváme dobré jídlo, které je pro každého. Ale pokud se chce někdo porvat, ať jde ven, ale ať mě k tomu netahá, ať se jde porvat sám se sebou, když ten problém má. A můžu to potvrdit i z té zkušenosti, protože jsem dřívější době bydlel pod nájmu 8 let v Brně, takže můžu potvrdit, mám zkušenosti i z velkého města, tím teďka bez urážky, nechci nějak ukazit, samozřejmě dalo by to zase jiné možnosti v tom velkém městě, ale to, tak jak říkáš, je to tam trošku víc odcizené a řekl bych, je tam hlavně ten hluk, který od kterého, když jsem si odvykl, tak už bych ho zpátky nechtěl znovu zažívat, protože ono se to málo kdy kdo uvědomuje, ale ten zvuk je na hodně nízké frekvenci a potom v podstatě dokáže ovlivňovat toho člověka podvědomě, tak potom může být i náladově v podstatě ten člověk podrážděný a neví ani proč. Takhle jsem to zažíval třeba já i v tom Brně, jo. Takže v podstatě já se na to dívám, že prostě máme restauraci, kde jsou prostě nastaveny nějaký pravidla a v podstatě proč bych měl být tahán někým, kdo se do ty pravidla nechce dodržovat. Dobrý, pokud je nechceš dodržovat, tak běž z toho kola ven prostě. Běž z té restaurace ven a běž si to vysvětlit sám sobě ven. My bychom se chtěli mít třeba jako Rakušané nebo Švýcaři, jo, ale prostě Švýcaři se nechovají takhle. Švýcaři takhle nevysílají. Já vím, že dejme tomu youtubeři jsou dneska zajímaví tím, že čím větší blbost to je, nebo čím větší sporostňárna, tak jako tím víc lajků, ale na to se nehraje. To prostě v životě je neuplatnitelné. A teď tady je možná dotaz na Petra, a já si myslím, že někdo zkouší zase Petr Babica. Ne, tak to ne, to jsem se nic jiného. Ono ale i zákon v některých situacích povoluje používat násilí a není to o vulgaritě. Jo, zákon úplně bez oprávněného násilí používat proti těm, kdo ho ignorují a nedodržují, může být někdy bez zube. Chce to jenom se nebát, ale mít chladnou hlavu. Peťo, co ty na to? Mohl bych reagovat já? Můžeš. Tam v podstatě bych chtěl apelovat na všechny diváky a zároveň na všechny občany České republiky, a to tak, že bych se nebavil o nějaké vulgaritě, ale máme tady zákonnou slušnou cestu a nehledejme k tomu další nějaké důvody, co k tomu přidávat. Zkusme se zbavit té únavy toho, že by něco nefungovalo a pojďme to vyzkoušet, třeba byť by naposled, ale pojďte to vyzkoušet, zapojte se všichni a pokud se zapojí 70% republiky, a nezafungovalo by to z tohoto zákona, který touto zákonnou cestou, kterou jsme jako Hrušovany vydali na podnose v podstatě pro všechny ostatní, tak potom ano, zůstaňte unavení a přestaňte to řešit. Já vidím, že pokud 70% republiky se do toho zapojí, tak není možný, aby to nezafungovalo. To musí zafungovat. Chceš k tomu něco? Mám tady Míru Pastvu, musím to ukázat. Míro, děkuji ti. Ivane, perfektně vysvětlil, drž se svého směru, nenech se odradit. Míro, neboj. Ty tě nemáš zapnout mikrofon? Ještě jednou. Jo, tak já jsem mluvil a neměl jsem mikrofon zaplý. Jo, tak teď. Já si mezi tím řekl, že vlastně pozdravuju Míru Pastvu a že mu děkuji, že stále stojí jakoby vedle nás. Že nemá problém. Zdravím, volali jsme si dneska. Já, k tomu ještě násilí, teda jenom to zopakuju, to, co neslo slyšet, samozřejmě jde použít v určité situaci, nějaká krajní nouze a tak dále. Já to tu nechci rozebírat, rozhodně nelze ještě použít článek 23. Nejde. Jo, kdo si sežene bakalářské práce, nastuduje si ohledně článku 23, kdy občané můžou jít na odpor, ještě jsme nevyčerpali ani bych řekl 30%. Jo, jako ještě bohužel ne. Jo, a jo, nejde to tak, že něco, někomu se jedna myšlenka nelíbí, tak už hned použiju článek 23. Prostě to tak nejde. Jo, a z druhé strany se to vrátí zase zpátky. Nechci tlačit lidi do nějakého násilí nebo do něčeho takového. Teď je potřeba opravdu ty lidi spojit. Jak jsem říkal, Hrušovany to posunuli celou tu záležitost
na mezi tu správu státní. Teď už z toho nejde couvnout, už to tam je. Teď je jenom potřeba, aby ti lidi se zvedli a zašli to dávat na ty obce a tlačili na tu vládu. Já věřím, že ten tlak obrovský ze spodu a tím, že ty Hrušovany to dali na tu úroveň krizového štábu, tak prostě premiér Fiala bude muset jednat, prostě bude muset ten zákon přijat a má dvě možnosti. Buď ho přijme, nebo podá demisi. Tam není jiná možnost. Prostě buď podpoří ty lidi přímo tímto způsobem, že poškodí Německo a tak dále, a nebo prostě podá demisi. Tam není jiná možnost. Jo, já tomu prostě pevně věřím, je to tak. Jo, a Hrušovany to opravdu, ta starostka to dala na tu úroveň, že už nemá cestu zpátky. Souhlasím s tebou, Peťo, jinak bychom asi nešli stejnou cestou. Je tady, opakuji, naposledy je potřeba donutit vládu k rezignaci a nastolit novou vládu, nejlépe za účasti SPD, jinak se nic nezmění. Já proti tomu nemám nic, ale prostě je těžké vlastně kontaktovat kohokoliv, protože za pana Okamuru nebo nevím, za pana Foldinu, za ty nejvlivnější, možná vyřizují ty vzkazy asistentky. A když jsme chtěli s Petrem vlastně do živáku někoho, no tak jsme měli poslat otázky. Takže možná se pletu, buď se někdo bojí ze SPD živého vysílání, a pokud se nebojí, napište jim. Já klidně dám dohromady debatu pana Okamury, pana Rajchla, pana Volného. Jo? Ne, já nemám problém s nikým, i kdyby se přihlásil Andrej Babiš, já mu ten prostor dám. Ale pochybuju, že Andrej Babiš bude chtít vystoupit na KTV. Určitě dáš i panu Fialovi, věřím tomu. I panu Fialovi, určitě ano, jo. Jo. A klidně i přesto, že mi bude polovina vlastně alternativy nazývat vlastizrádcem, nebo že jsem prodal KTV, já s tím nemám problém. Pan Fiala, pan Babiš, všichni mají otevřené dveře, přijďte nám do živáku. Jo, je to o tom nebát se jenom. Ať se vyjádří kdokoliv. Přesně tak, no. Já prostě se snažím těm lidem opravdu, jo, ať si pozvednou tu myšlenku, že opravdu už to je na tom krizovém štábu. A že teď je opravdu ta jedinečná možnost, kdy ti prostí občané se můžou spojit. A když to zafunguje jednou, tak věřím tomu, že se vyřeší i ty zbývající problémy. Prostě jenom já bych pozdravil Vaška Sovila, ahoj. To, co se stalo vlastně v Hrušovanech, se asi velice brzy stane i v Kopřivnici. Vím, že to dneska poslal datovou schránkou, taky vím. Takže asi i s odkazem na Hrušovany, a bude chtít, když to umí Hrušovany, tak aby konali stejně v Kopřivnici. Držíme ano. Palce, budeme k dispozici, budeme to klidně točit. Perfektně. Ano, i Peťa Hečko to taky poslal svému starostovi, to vím taky, zatím bez odpovědi. Ty tlaky přijdou, oni budou se muset ti starostové k tomu vyjádřit. Prostě budou muset. Je to jejich povinnost. Jo, tady to je pro Laďu. Jednou bude v Hrušovanech pamětní deska. Děkuju. Asi i pro paní starostku, jo, a pro všechny. Pak určitě. Je tady SPD, ne, někdo píše. Asi tak. V každém klubu je pár dobrých lidí a pár špatných. A mě nezajímá, jestli je někdo z SPD, jestli je někdo ANO, jestli je někdo ODS, jestli je někdo sociální demokrat, jestli je někdo komunista. To je fakt úplně jedno, protože mě zajímá těch pět bodů, o kterých jsem mluvil. A pokud to budeme dělat takhle, tak se v životě nespojíme pro těch pět bodů a pak už nám zbydou jenom oči pro pláč. Takže teď hledám ty slušné lidi, kteří jsou schopni se spojit pro to, abychom skončili s tím stavem, který tu možná bude, který tu byl před tím rok a půl. A náprava policii, justici, energie, plyn, benzín, nafta, jídlo, a aby se nám tady líp dýchalo. Jo? Musí to jít takhle. Opravdu, není čas na to, hrát si na to, že já jsem Sparťan, ten je Baníkovec a někdo je prostě z Bobby Olomouc a Bobby Brno, nebo já nevím, jak se ty týmy jmenují ve fotbale, jo. Musíme spojit všechny ty lidi. A věřte mi, že i v tom SPD, když říkáte, že ne, jak říkal doktor Reichl, v životě bych si třeba nezašel na pivo s panem Okamurou, ale musíme se spojit právě pro tu budoucnost, pro ty děti. Takže aby tu bylo co předat a aby se jim tu dobře žilo potom a nebyli jenom těmi otroky, tak my se musíme spojit s těma lidma, kteří smýšlí obdobně v těch pěti bodech,
protože tady je neuvěřitelný binec za těch 30 let a víc, v těch 5 bodech a pak můžeme jet dál. Jo? Klidně bych to udělal i tak, že stačí ta jedna a když to dokáže z pohledu té elektriky a občané uvidí, že to jde, tak potom už to budou mít naučený a půjde to během jednoho týdne jedna věc za druhou. Takže v podstatě klidně se to může vzít i postupně, nevidím v tom taky problém, ale když to samozřejmě spojíme a udělá se všechno naraz, tak si ušetříme čas. A panu Tušlovi a Čermákovi byste dal prostor. No potom, co předvádí, tak vzhledem k tomu, že musím velice dobře chránit KTV jako prezident spolku, tak asi bohužel, pokud bych je neměl vedle sebe, takhle ve streamu určitě ne. Ale pokud někde potkám a domluvím se s nima, že budou hovořit slušně, oni to poruší a budu je mít po ruce, tak určitě, jo, a možná to bude velice záživné vysílání. Jo, ale do takovéhohle streamu určitě ne, protože jsou schopni tam říct cokoliv, jakoukoliv vulgaritu a postižen za to bude kdo? KTV. Jo? Prosím tě, Ivane, já na to musím komentovat, mě to nedá. Zas tady vidím dlouhý zákon 424 a tak dále, občan ČSFR, prosím vás, už dost. Já už jsem se o tomu zmiňoval, a i ty ses, Ivane, vyjadřoval. Jo, tohle to myslíš, jo? Ano, všichni, co vy říkáte, že jsme občané ČSFR a jsme SROčko a tady říkáte tyhle věci. Když vás to KTV nezajímá, tak se na to nedívejte. Vy všichni se mi prostě ukažte ten zákon 424. Všichni, co říkáte, že jsme ČSFR, ne ten dopis okresního soudu, co teď byla jedna věta, která byla úplně jinak vyložen, než tam bylo napsáno. Běžte na ty úřady, vemte ty kamery, tak jak to vzal Ivan a tak jak to uvedl pan Ponert. Běžte a ukažte, jak to tam vykopnete a vybojujete tady s těmato informacemi. Ukažte mi první věc. Ukažte mi, jak vás policista nemůže stotožnit, jak nemůže požádat tu občanku, když bude nějaký problém. Já se rád na to video podívám, jestli to bude všechno zákonnou cestou. Už prostě nepíšte mi to do Messengeru z jednoho profilu, druhého, nového, zablokovaného a znova dookola. Prosím vás, jenom prosím vás, nepíšte mi to už. Jo, je to důležitá věc, důležité věci, aby ti lidi příští měsíc nemuseli platit tak vysoké zálohy a nedošli nějaké existenčnímu minimum, ale to, jestli jsme občany ČSFR a tak dále, určitě těm lidem zaplatit ty rohlíky a dětem školku a tak dále. Jo, řešme tu důležité věci. Já bych tomu řekl teda, jestli můžu za sebe, dneska jsem zablokoval Maxima Romera a to jenom proto, že právě takovéhle podobné věci mi spamuje pod příspěvky a tohle se prostě nedělá. Kdyby to tam dal jednou a nechal to tak, tak by to bylo v klidu. Ale pokud někdo začne spamovat něco a doporučil bych mu teda cestu, kterou jsem udělal já. Začni, Maxime, založ spolek, začni natáčet, začni od malého počtu a získej si důvěru prostě těch lidí, kteří tě budou sledovat. Jo? Nazvi tu stránku třeba věřitele, já nevím, jak to je? LVČR? Legitimní věřitele České republiky. Jasně, založte si stránku, přihlaste se tam všichni, choďte s tou kamerou po těch úřadech a ukažte nám, jak to budete dělat a kde vám vyjdou zákonnou cestou. Ale nestěžujte si, že tady něco není, když to nemáte podloženo papírově a tak dál a tak dál. To je jako kdybych já si chtěl vymyslet, že nejsem smetana člověk, ale že jsem, já nevím, mimozemšťan a šel bych odevzdat občanský průkaz, tak dopadnu naprosto stejně. Nikdo mi to nebude věřit. A my jsme vám s Petrem ukázali a s Laďou, že ta zákonná cesta jde. Jenom musíte vědět jak, musíte se spojit s lidmi, kteří to chtějí také, kteří se nenechají, nedají, kterým to vadí a kteří nejsou u toho vulgární. Jedně tak, to je prostě pozitivní energie. My, Ivane, tak jak jsme říkali, pracujeme na spoustu věcech, pořád čekáme, až nám odpoví pan brigádní generál Kužel, budeme muset opravdu za ním zajet, protože
jo, potřebujeme ty dokumenty, jo, a stále nám neodpovídá, já už myslím, že to je víc jak 30 dní dokonce, jo, takže měl by opravdu začít dělat něco. S tím, že hodně lidí podávalo trestní oznámení na nějaký nezákonný nouzový stav, očkování a tak dále. Já se zeptám jinak, kolik těch lidí má ty kopie těch spisů? Má zdokumentované, kteří policisté tam co napsali státní zastupci a tak dále? Mají ty jména těch osob, kdo vlastně to pokryl, ten, kdo tam dělal co? Kopou do těch spisů? A nebo napsali jeden papír a nechali to tak? A co dál? To není, že to nechám tak. No jedu do toho, kopu do toho. To je to, co vlastně my s Ivanem děláme a máme to už prostě rozkryté. Jenom čekáme na pana brigádního generála. On moc dobře ví asi, proč nám nechce odpovědět, protože až nám dá ty papíry, tak my máme další kroky, které uděláme. Já je nechci zveřejňovat, ale prostě máme a my se k tomu dostaneme. Jo, a to jsme už tvrdili o hodně věcech, že to a i lidi nám říkají, že to nejde. My víme, že to jde. Nebo já aspoň vím, že to jde. Jo, ale chtít? Je tady dotaz na mě. Ivane a vulgarity Jirky Černohorského ti nevadí, já se nebojím dotazu. U mě v pořadu nikdy vulgárně nehovořil. Vadí mi to a myslím si, že by s tím měl taky přestat, pokud chce spojit vlasteneckou scénu. Jo? Ale je to jeho kanál, nemůžu mu do toho mluvit. Hlavně já chci říct, pořád nechci omývat tu alternativu, jo? Ale až jednoho dne ta vláda teda padne, kdo to bude řídit? Kdo bude řídit třeba ministerstvo vnitra, tu policii a Českou poštu a tak dále? Kdo to bude řídit z té alternativy, která chodí potom na městí? Jsou tam ti odborníci nebo lidi, kteří se vyznají v tom systému a tak dále. Jak to dopadne, když tam takový třeba Patrik Tušil by šel na ministra vnitra? Ať si ti lidi položí ty otázky. Jo, já vím, že prostě se to teďko nebude líbit a že do někoho šiju, ne. Třeba Pavel Zítko, kdyby byl ministr vnitra, nebo Jirka Černohorský, věříte tomu člověku nebo těm lidem, že to opravdu by dokázal vést? Jo, to jenom střílím, nebo pan Poner třeba, jo. Prostě jména střílím. Opravdu tomu věříte? Jo, že by byli schopni takové ministerstvo vnitra nebo průmyslu nebo zahraničí? Jo, jsou tady znalí lidé? Ať si každý odpoví. Ať si zkusí každý udělat rozpočet pro Českou republiku a zkusí ho zveřejnit, kolik odborníků se mu potom podepíše. Já tady mám SMS-ku od jednoho velice dobrého kamaráda. Nemůžu říct jeho jméno a příjmení, protože ne, že by se bál, ale je to člověk, jak bych to řekl, nepracuje nikde na policii, je to člověk, který hodně ví, a ten mi napsal, oheň se rozmíchává od spodu, a to je přesně to, co my na KTV děláme teďka. Jo? Každý fouká z jiného města, z jiné strany a jak to chytne, tak to bude teda kouř, si myslím. Přesně tak. Je to třeba tlačit od spoda, ale já neříkám, že jenom od spoda. Ale ať to je už prostě i z vrchu, ať se ti lidi spojí všichni, prostě i ty politické strany, kterým to zajímá, nebo ty hnutí, malé hnutí, ať se spojí do velkých hnutí, jo, na těch různých obcích a tak dále. Ať se ti lidi spojí, jako, co je ten problém? Jde nám opravdu o to, aby jsme hráli pro stranu, nebo už opravdu pro ty lidi a pro ty svoje děti? Já si myslím, že v Hrušovanech se zapl větrák, který ty ohně bude podporovat ve foukání. Máte jich tam hodně a jsem na vás pyšný, fakt, opravdu. Jako, ani nevíš, jakou jste mi ladil, všichni tam udělali radost, opravdu. Děkujem. A přišlo to vlastně přišlo to samo od sebe, jo, že člověk ani jako nepočítal s tím. Jsme si říkali s Petrem, že to budeme muset nějak jako dokopat s Petrem Hečkem a tady s těma našima lidma, které tu máme. Třeba i ty lidi v Kopřivnici a tak dál, ale
je vidět, že... Můžu se tě zeptat, kdy jsi přišel na KTV? Kdy jsi doslech o KTVčku vůbec? Tak nějak jsem na to zabrouzal, když hledáš v podstatě ty alternativní zdroje, tak jste mi tam naskočili sami. Jo, a je to tak měsíc, dva, půl roku, rok. Podle zajímavého popisku jsem si pustil pár reportáží a stačilo. Jo. Když se podíval, tak prostě si spočítá jedna a jedna a nemusí být matematika, aby věděl, že to jsou dvě. Prosím tě, já budu na to, Ivane, reagovat. Zdravím, myslím, že máme hodně odborníků, ale žádný se nechce špinit politikou. Opět, ať se lidi podívají do zákona, v ústavě je, že to je prostě politickou soutěží, jo, a tak dále. Prostě musí se to jít přes tu politiku. Zákony nám nic jiného nedovolují. Buď to politická strana, nebo hnutí. Jo, když to nechcou být politickou stranou, tak ať jsou hnutí. Ale když to je hnutí, tak je to vlastně politické hnutí. A každý, kdo se vyjadřuje k politice, tak je už politik. Jo, protože zasahuje do té politiky. Konec konců to řekl i pan Hlásenský, že jo, na Brněnské přehradě, když tam tehdy 14 dnů staré video asi. Je tady další otázka, já to budu dávat. A extrémní ceny zemního plynu nebo pohonných hmot chcete řešit jak? Já odpovím Patrikovi, protože tento profil je taky neskutečný. Ať přijde s odpovědí sám. Já opravdu na to, že mám malou dceru a mám rodinu, tak makám a hledám ty zákony a hledám prostě ty věci pro ty lidi. Všichni chcete odpovědi, my opravdu nejsme všeznaní. Jo, opravdu nejsme. A jednoduchý časově vůbec. Ještě, Laďo, když si to můžu doříct, jo, já jednu věc odpovím a já miluju, když mi to 30 lidí, 30, ten, třeba jeden profil takový, mi 30 zpráv napíše a chce vědět, a co to, a to, a to, a to. Já vždycky říkám, první je, že někdo něco začne řešit, zeptám se, co jsi proto zjistil a udělal, abys ty informace měl, kde se podíval. Dělal jsi proto něco? Kolik času jsi nad tím trávil? Jo, a ti lidi sami musí uvědomit, tak jak Láďa prostě pustil, zjišťoval, jak si sám říkal, viděl si tu cestu, kterou jsme ukázali a taky si několik dní nad tím studoval, vyhledal si ty zákony. Jo, a řekl jsi, ano, to je ten smysl. Jo, takže tady ty profily, které opravdu dnes skutečně pořád jenom píšou, jo, ať se potom nediví, že někteří lidi prostě jsou zablokovaní a skrytí. Jo, i na mých stránkách. Prostě ano, všichni musíme něco dělat. Já tu mám další věc. Tady Milan Miller, to je taky takový známý profil. A vulgární Ivane, který stále je na mém profilu. Já to nechápu, já to musím Ivane říct. Pana Millera jsem zablokoval, nahlásil jsem ho dvakrát. A pan Miller stále je na mých stránkách a komentuje. Já bych poprosil pana Millera, aby mi napsal do komentáře, když je zablokovaný, jak ho mám úplně smazat, ať se mi neukazují ty jeho komentáře. Ať tam třeba jsou, ale ať je nevidím já. Já jako rád poradím. Jak nechápu člověk, který se mu nelíbí nějaké třeba moje jednání, proč leze na moji stránku. Ať si to komentuje u sebe na stránce, že já dělám něco špatně. Tam ať si komentuje a vykládá, co chce. Ale proč neustále chodí na moji stránku a píše a píše a píše. A dívejme na to, hele, tady máme Besírskou, to jsou přesně a kočičáci. Takže, kočičáci, ano. Pane Millere, vy jste vyšetřován policií, to vám můžu říct za ty vaše lži. Protože navádět někoho k tomu, že smetana vybere 5 000 na benzín a kde se ztratí 4 000, tak to už je zdokumentováno a souvisí to s pomluvou. Tímto vás zdravím. Proč neblokuju fanoušky, kteří jsou vulgární? No, protože to je jejich profil a Facebook na to má snad své nějaké má své možnosti. Já přece nebudu tady dělat cenzuru v tomhle a nebudu je blokovat. Co se týče těch vašich kočičáků a tak dále, tak vy jste vulgární, urážíte, potom jste sice milí, protože člověk vás párkrát zablokuje,
pak začnete lhát o LTO a Bůh ví čem, takže vlastně vždycky je to právem. Vždy je to právem, jo? Protože i pomluva je špatně. Souhlasím. Tady někdo píše, placení hejtři těch je jak mraky, jasně, musíme si to vyříkat i s těmi hejtry, aby lidé věděli, že vlastně tohleto se vytváří uměle na těch sociálních sítích, jo? Petě, jestli můžeš, je tam ještě, teďka jak zobrazil ten chat, tak tam je, že tam byl někdo 20 let v Praze, můžeš to tam, počkej, tam ukázat? Já tam ukážu, ale dám ještě, Láďo, něco, tady je pro tebe, no? Miro Pastva. Pardon? Že jsi udělal kus perfektní práce, klobouk dolů, jo? On taky spolupracuje s KTV, nebo jde vedle KTV, tak jako i od něj máš palec nahoru. A teď ti tam dáte komentář, jo? Ano, já byl 20 let v Praze a teď jsem zpět v rodné obci, ale to čím menší obec, tím líp se znají a vy teď v pondělí u nás Kroupy. Přesně, pomáhali jsme si po zásahu přírody. Krásný. Jo. Millere, kde je důkaz na policii České republiky? Nebojte se. A tímto s váma končím, jako jo. Ať tam napíšete cokoliv. Chtěl jsem říct tu věc, že vlastně ta Jižní Morava je úžasná. A už teď lidi mají problémy. A ty lidi pochopili, že ty problémy budou i třeba za někteří. Mnozí ne, si říkali, že mají fixaci na 2 roky. A ty lidi neřeší, co bude za 2 roky, ale jako když bude zlé, tak jak asi může být. A další věc je ta, že teď už jsou vlastně v ohrožení ti lidé díky tomuhle, protože na to nebudou mít. A stačí jenom lusknutí prstu, aby přišly Kroupy. A co potom? Budou ještě na tom hůř než teď, jo? Takže tam stačí, a víme, že dneska to je lusknutím prstu. To je nedávno, co tam na Jižní Moravě někde napadlo snad 30 cm krub, nebo někde jsem četl něco podobně. Bylo to kousek od nás, teď přesně si úplně nespomenu, ale bylo to kousek od Znojma. Já jenom trošičku postraším, jo? Tady řešíme energetickou krizi. Uvědomme si, nějaké čísla nám lezou nahoru a pandemický zákon stále platí. Jo, jasně, a to jasně, už jasně. Není ten pandemický zákon, který byl před rokem. Pozor na to. Jo? Takže lidi by měli začít uvažovat, co se bude dít. Tak naposledy Besírská a tím to hasne. Já vám píšu o fiko ze svého profilu, proč jste mě zablokoval, nikdy nejsem vulgární, pokud to chcete tvrdit, tak lžete. No, protože šíříte různé pomluvy a tak dále. Já jsem vás varoval všechny, že každé zapnutí prostě počítače nahrává 24 hodin denně. Já jsem schopen to všechno doložit. Jako teď jsem nedávno ukázal taky něco, prostě mám to proto, abych si kryl záda přesně proti tady těm strategiím, které vím, že jsou v režii prostě buď policie nebo někoho jiného. Tohle to není možné dělat normálně a pokud chcete Besírská a všichni kočičáci, napište mi na e-mail. Já vám vždycky napíšu do komentáře, napište mi na e-mail KTV, jsem kočičák, chci se s váma potkat v živém vysílání. Já vám ten prostor dám, ale vy nenapíšete na e-mail a vy potom lžete zase pod těmi komentáři, že jste mi psali na e-mail, ale vy jste mi nepsali. Takže mi napište a můžeme se sejít zase v Ostravě u toho sloupu. Já ve 50 letech tady nebudu skákat, Ivane, někde, jak si nějaký kočičák jako vízne, že mám někam chodit. A není to o strachu. Jestli teda Onderka, který potom psal nějaké ty nesmysly, že Smetana se bojí, klidně si to hned, zítra s ním rozdám v ringu. Já s tím nemám problém. A nepotřebuji na to vybírat peníze. Já musím reagovat, jo, tady je paní Křížkové. Nekončí za chvíli nouzový stav. Ano, jenomže my se tady bavíme, že ten krizový štáb je svolaný na určité krizi. Jo, a ten nouzový stav, který je teďkom, nemá s tou krizí nic společného. Před vyhlášením toho nouzového stavu se udávají důvody. Jo, a jakmile důvody pominou, nouzový stav končí. Ale tady je jakoby druhý, jiný nouzový stav. Jo, i když skončí, tak se vyhlašuje nový, ale úplně na základě jiných důvodů. Jo, a ten nouzový stav by se vyhlásil pouze k přijetí toho zákonu. A jakmile ten zákon je přijat, to znamená 72 plus 24 hodin, 4-5 dní, nouzový stav končí. Problém vyřešený, jedeme dál. A jo, ceny dole. To je to důležité, jo?
ten nouzový stav není špatný, ale on ten, aby vláda ho vyhlásila, takže hejtmani, jo, to je to gro té práce. Ti hejtmani to vezmou a dají, že občané žádají ten zákon, jo, ale oni, ti hejtmani, nejsou schopni to, tu krizi, to nebezpečí odvrátit, tak to dají té vládě, poprosí tu vládu, nebo poprosí, požádají a dají návrh. Vláda, pokud to nebezpečí je popsané těmi hejtmany, je povinná, nebo má vyhlásit ten nouzový stav, a jelikož ta vláda může podat ten návrh, který je od těch hejtmanů, a to je vznik toho zákona, tak to je automaticky do poslanecké sněmovny, tam se odhlasuje nouzový stav, vzniká legislativní nouze, zákon připravený, jo, jak na podnose se hodí, schválí a máme za týden levnější elektřinu. Je to jednoduché. Já mám to prostě pochopit, co se po těch hejtmanech chce. Je tady otázka, jak dopadlo kázeňské řízení s panem Bílým. Patriku, musíte si počkat. Policie ne, tak, ne, Ivane, ať pan Patrik napíše do Karviné, že už se končí 21 denní lhůta a že už bych chtěl nějaký ten výslech třeba provést. Jo? Čekám pořád na obalku a nic nechodí. Teď to záměrně prodlužuji až do toho posledního dne, nebo možná ani neodpoví, budou to nějak protahovat. A já si myslím, že tak, jak si mysleli, že s náma zamávají, tak teď si neví rady. Jo? A to, že my půjdeme za generálním Kuželem, i kdyby tohle jako ukončili, že je to bezdůvodné, tak jako pan generál Kužel, a já ho tímto zdravím do Ostravy, nebo kde je, prostě opětovně bude na hlavní budově veselo. Ale my budeme samozřejmě slušní, protože jinak bychom se tomu nedostali. A měli jste možnost vidět, že jsem nedávno vysílal s Andrejem Babišem, stál jsem přímo u něj, sice se snažil jako odjet velice rychle, ale musel zodpovědět otázky, zda bude kandidovat. No a plno z vás si myslí, že neříká pravdu, že bude kandidovat, ale on teď dělá kampaň, takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně my se přizpůsobíme a pokud bude kandidovat, tak bude hloupé, pokud by nepřijal tu nabídku, přijet do Olomouce, kde budou všichni kandidáti oficiální, kteří splní určité podmínky. Myslím si, že z toho už se nebude moc vyvlíknout. Můžu se jenom zeptat, když tam byl na tom meetingu v Tezašové u toho pana Babiše, tak tam v podstatě ten chlap, se kterým si mluvil, prvé měl u sebe sluneční brejle, to byl nějaký jeho asistent, nebo kdo to vlastně byl? Já ti to ukážu, já si najdu to video a můžeme to klidně detailně probrat, jo, protože to je velice zajímavé. Protože to video jsem viděl a jestli jsem správně slyšel, tak on zahlásil, že kandidovat bude. Neřekl to přímo pan Babiš, ale jeho asistent ano. On to neřekl takhle, on to řekl jinak, že posečkává nějak, jo, to se musím zastat. Ale vyznělo z toho, že kandidovat bude, jakoby, tak jsem to chtěl. Myslíš tohohle toho v těch kraťasích, jo, v tom šedém triku? Ano, ano, to je on. No. Ten už nás hlídal od začátku a teď, když si to stopneme, tak tady vidíš sluneční brýle, to je jeden z ochranky. Ano. Tady ten s tetováním na krku, vzadu. Ano. To je další z ochranky. Pak tam byla žena, která vlastně ve chvíli, kdy to bylo nepříjemné Adry Babiši, nebo byla nějaká obava, že by, já nevím, a to je přesně ono. To je přesně ono, že díky vlastně některým vlastencům, kteří točí a kteří Babišovi nadávají, potom já nemám prostor přijít k němu a nějakým způsobem normálně se bavit. Ale asi mě vyhodnotili, že nebudu takový jako ti vulgani a že chci prostě zodpovědět otázku. Ale když se na to video podíváte, tak myslím si, že pan Babiš mi chtěl ujet. Nechtěl to zodpovědět, takže to je ten, se kterým jsme vyjednávali. Ten dal okamžitě informace tady vzadu. Jestli vidíte, takový rozmazaný klučina k šiltovce modré, v kostkované košili, vypadá jako školák, věk 25 až 30. Tak ten byl součástí taky toho týmu, vypadal jako, že si jde pro podpis. A oni, když jsme byli tady, tak oba dva zašli vlastně za ten karaván, tam dostal instrukci, vygoogli mi smetanu
Smetanuka TV, co to je zač, ten tam celou dobu potom googlil a hledal. A ještě si už tady toho, kterýho máš aktuálně na obrazu, nezmínil tam, že musím se zeptat tebe, protože ten mikrofon to nějak neúplně dobře vzal, úplně tomu nebylo dobře rozumět v té chvíli. Neříkal taky to, co zmíní i ostatní o politicích, že chodí vlastně a na schůzky do médií a mají připravené otázky? Jo. Já mám pocit, že jo, člověče. Teď si nejsem jistý, jo. Bylo to špatně rozumět, jako bych mezi řečí. To ti nejsem teďka schopen. Bavili jsme se někde, nevím, jestli je v tomhle videu, jo. Myslím si, že jo. Ale počkej, teď ti ukážu zajímavou věc, jo, dívej. Tenhle ten s tím foťákem, jako ten tam chodil, aby zapadl do toho davu, jakože tam něco fotí, že nepatří vůbec k Babišovi. Mm-hmm. Dokonce, když jsem se k němu přiblížil, tak se postavil za mě a fotil i vlastně náhled na mobil, kterým jsem točil, jestli jedu živě nebo ne, takže detailně tam chtěl něco nafotit. A já to posunu až sem, ukáž, tady to je. Tady. Teď jsem se začal přibližovat k Andrejovi, jo? Mm-hmm. A chtěl jsem se ho slušně zeptat. Já to dám bez zvuku, ale na tom Andrejovi bude vidět vlastně, že mu to bylo nepříjemné velice a nevěděl, co bude. To jsem spozoroval taky, že jo. Jak měl vystřel kameru. Jak je nervózní, už se díval dvakrát, co tam dělám, teď se mě podíval. Tady ten klučina mu chtěl podat ruku, ho odbil jenom takovým mávnutím, jako jo, takovým naštvaným, takže jo. A teď to zastavím a tady vzadu, vidíte, to ukazuju to myší, stojí vlastně u té mapy klučina, který patří k tomu týmu. A ten tam celou dobu googlí, zjišťuje, kdo jsme vůbec. Teď měli vymyšlený plán, že vlastně Andrej Babiš odejde směrem k tomu Mercedesu vzadu, takže ta blondýna, tato mě předstoupila, abych měl... Oni už mají secvičené svoje vlastně stavy, jak ze situací prostě odejít v klidu. Jo? Takže ona mě zablokovala. To už je takové heslo. Andrej čekal, až bude moci. Jo? Mm-hmm. Takže on pochopil, že ona ho kryje. Já jsem čekal. Tady nám ten klučina vzadu furt googlí u té mapy. Jo, furt googlí. Andrej odchází. Tam je zablokovala do chvíle, když můžu. A teď tam byl stoleček, takže bodyguard, abych nemohl. Jo, schválně to bylo tak všechno vypočítáno. Ale mm-hmm. Andrej nepočítal s tím, že ho osloví starosta. Takže ho oslovil starosta, ty tam něco projednávali. To bylo krásné. Já jsem byl s tou kamerou furt u toho Babiše, on furt nevěděl, kam mě má zařadit, jo, ale to až někdy jindy, to až v těch ostatních debatách, které budou. A teď tady se objeví ten fotograf, vidíte, tady přišel fotograf, ten bodyguard s foťákem a plácl ho po ruce, ten klučina v té kostkované košili. Už jsem to našel, dívej, teď mu ukáže mobil, hele. A kluci z toho mají srandu a bodyguard s foťákem začne tančit. Jo? Takže i takhle oni zkouší, jo? Rozhodit konkurenci. No Andrejovi nic nezbylo, než jít druhou stranou, kterou normálně chtěl původně. Vyměnili jsme tam nějaké kontakty, no a pak jste viděli, že jsem s ním mohl mluvit. Stal jsem přímo před ním, ptal jsem se ho na to, jestli bude kandidovat. Tvrdil, že ne, že teď dělá kampaň a že nebude kandidovat. No, tak jo, uvidíme. To jsem slyšel od něho. Jo, takže uvidíme, jak to bude. A velice rychle odjeli. Takže ten tým jako těch bodyguardů, já bych řekl, že jsou na stejné úrovni jako ti Klausovi. Kdyby do něčeho šlo... Tak jsou v pohotovosti nachystaní, mají to hezky nacvičený. Nacvičený, jo, ale prostě tohleto, jako, já nevím. Viděl jsem lepší a znám lepší. Tak ještě zkusíme nějaké otázky, máme už skoro 2 hodiny, já myslím, že bychom to mohli ukončit. Nevidím tu žádnou otázku, nějakou. Proč nepozvete pana Hlasenského do diskuze, Petře, odpověz. Protože jsme politici a máme si to vyřešit politickou cestou, tak jak by pan Hlasenský řekl, já jsem ho zval do diskuze, pan Hlasenský nechce. Jsme politici, máme si to řešit politicky.
To jsou jeho slova, které mě uvedl do telefonu. Jo, já bych velice rád s panem Vlasenským byl ve vysílání. Nechce. Takže to bude asi všechno. Tady taky názor. Andrej o vás 100% ví a ví, kdo jste, protože nemá čisté covid svědomí. Já myslím, že covid svědomí s tím nemá nic společného. Andrej Babiš určitě ví, kdo jsem, ale to je ještě z dřívějška. Tak. Je to všechno, já už bych to nechal takhle, chlapi. Já bych se rozloučil s diváky. Já Laďovi ještě jednou poděkuju za jeho jakoby odvahu a za tu práci, kterou vlastně udělal. Bych to měl naservírované na zlatém podnose, ale to, že udělal ten krok a zašel tam. A ještě bych poděkoval paní starostce, že to posunula vlastně na tu úroveň té státní správy a zřídila ten krizový štáb a vlastně ho teďkom vede a řídí a zjišťuje rozsah, kolik těch lidí a tak dále je postižený tou energetickou krizi. Takže to je za mě to je prostě obrovský úspěch, že se to zvedlo někam a jak já říkám, pokud lidi hledají ty způsoby, jak to vyřešit a spojí se pod jednou myšlenkou, lze udělat spoustu věcí. Nehledejme důvody, proč to nedělat. Hledejme způsoby, jak to vyřešit. No a tím bych se rozloučil dneska ve vysílání. Ještě tu je jeden dotaz. Kdy Reichl versus Černohorský? Já jsem navízel Jirkovi a mu můžu ukázat SMS-ku, ale Jirka to nebude popírat určitě, když mu to řeknete. Není potřeba v tomhle. Já jsem mu nabízel, že je vytížený a že není problém, aby ve středu, to znamená, dneska je co, čtvrtek? Dneska je čtvrtek, ano. Dneska je čtvrtek, takže včera mohlo být vysílání na to téma večer a každý jsme mohli být u počítače. To znamená, že já bych byl u počítače nebo u notebooku v Hrušovanech, Jirka mohl být u počítače nebo mobilu v Praze a nevím, kde byl včera doktor Reichl, ale taky byl někde a prostě každý jsme mohli být někde jinde. Jirka to odmít, že ho chce do živého vysílání. Mě to udivuje trochu, myslím si, že prostě měl by pochopit, že je vytížený a že pokud vyjde vstříc takhle, tak by to měl přijmout. No tak Jirka chce počkat, až se někde potkají, uvidíme, má to nabito. A to vysílání mohlo být včera. Jo, nevidím rozdíl mezi živým vysíláním a streamem, to už mi přijde úplně jedno, ale zase to je věc pohledu. Jo? Tak, děkuju nám za krásný večer, pánové. Já děkuji. Pozdrav ode mě taky, Aňo, paní starostku. Já ještě jednou jsem zkusil apelovat na ty diváky i občany České republiky, pokud to uvidí. Pojďme to zkusit prostě v této jedné věci, jak jsem říkal, pokud tam padne to procento, 70-60% Ivane, dej tam Pavlu Vavrovou. Vím, čekám, ale nejdu mluvit Láďu, jo? Nejdu mluvit Láďu. Celé České republiky, tak to musí zafungovat a pak pokud to uvidíte, že to funguje, tak nebude nic jednoduššího, než to jenom zopakovat. Všichni už to budou mít nacvičený, nebude potřeba znášet další dotazy nebo takhle, bude to naprosto jednoduchý a pojďme to zkusit. Samozřejmě děkuju taktéž zastupitelům naší radnice, paní starostce jmenovitě, paní Volné Elišce a všem ostatním podporujícím a aktivně činícím občanům. Děkuji taktéž a loučím se a děkuji za tohle vysílání. A v prvé řadě samozřejmě poděkuju klukům z KTV za jejich píly a perfektní práci ve všech věcech, nejenom v této a mají toho za sebou opravdu hodně, takže pánové klobouk dolů před váma. Láďo, díky moc. Já bych jenom těm Hrušovanům dodal, že pokud by tam nastala situace, kdyby paní starostku chtěli prostě odvolat, tak věřím tomu, že tam přijedem, jak jsme se domluvili, a paní starostku budou bránit všichni lidé z okolí široko daleko, protože ona tam dělá dobrou práci a zastala se těch občanů. A tohle se dá udělat místo nějaké velké Prahy, se to dá udělat ve všech obcích a malých vesnicích. A teď si dáme nenávistnou Pavla Vávrova se zráci s manipulátory do vysílání těžko.
Takže milá Pavlinko, abys věděla, o čem to je. Je to o tom, že Lojza Hlásenský věděl, že budu kandidovat a věděl, že kandiduju. Že jsem kandidoval teda. Věděl to celou dobu. A já ti řeknu teďka ten paradox. On o mě věděl, že budu kandidovat, přesto se potřeboval distancovat a v podstatě nepřímo řekl, že jdu do podvodných voleb. S Řehákem mi řekli, že jsem sešel z cesty, že jsem uhnul. Pan Hlásenský mi řekl, ať se podívám na svá videa zpětně. Ale já jsem sešel z cesty a pan Hlásenský hledá starosty z podvodných voleb. Tak mě to nějak hlava nebere. Souhlasíš se mnou, Peťo? Ano, souhlasím s tím, protože pokud volby jsou podvodné a ten starosta vzešel z těch podvodných voleb, která, tak jak vám to pan Hlásenský tvrdí a říká, to znamená, pokud byly podvodné a vlastně jakoby z toho trestného činu vznikl ten starosta, tak veškeré úkony, které ten starosta teda udělal, jsou neplatné. Tohle pana Hlásenského. Proč ho teda hledá toho starostu? Jo, prostě pokud někdo vzešel z podvodných voleb, tak to, co on udělá, je stejně k ničemu. A jak mu ten starosta pomůže, když je to podvodník? Co chcou vlastně potom podvodníkovi? Z logiky. Teda pana Hlásenského. Jo, takže žádní manipulatoři a žádní zrádci. Já jsem nikoho nezradil. Já celou dobu jsem říkal, že já jdu vedle KTV. A já jsem dělám ty kroky, které jsem prostě dělal a dělám. Jo, já jdu za svým prostě cílem a chci zákonnost. To, o ničem jiném to není. Dívej se na to, podívej, jo. Lžeš, Ivane, říkáš A, ale už neříkáš B. Těžké manipulace. Pavlo, lžeš tady ty teďka. Manipuluješ. A je mi to hrozně líto. Já vůči panu Hlásenskému jsem splnil všechno. 15 let pan Hlásenský říká, že se o něco snažil. Mě to zaujalo. Já jsem ho požádal o tu spolupráci, zda by se mnou šel na tu policii. Byl jsem to já, kdo riskoval, že mě zavřou. Já jsem měl tu kameru v ruce. A ukazoval jsem jeho cestu rok, možná rok a půl. Ale najednou ta cesta zůstala stát a bylo potřeba evoluce, protože já nechci být neandertálec, který je neustále ohlý. Je mi to hrozně líto a přesto mu přeju všechno nej. Ale jestli ty budeš tímhletím způsobem, protože to je přesně ono, teď to říkáš v živáku, ale celou dobu jste to říkali mimo kameru. Včetně Libora Malého. On si myslí, že já to nevím, ale vím to. Protože ty lidi mi to řeknou. A je jim to taky blbé. Takže 15 let pan Hlásenský něco dělal. Já jsem mu slíbil, že do roka a do dnes z něj udělám prostě známou osobnost. Splnil jsem to na 100%. Znají ho od Aše až po Třinec. Nebo po Jablunkov. A ty mi teďka budeš říkat, že lžu. Nesešel z cesty nahoru, nebo neuhnul z té cesty pan Hlásenský? Jak to, že už nejde po té policii? A když už teďka točíte a byli jste někde v Olomouci a chtěli jste nahlížet do spisu, je mi to moc líto, že to musím říct, ale to je právě to, co se má vyprat. Protože my to neperem mezi sebou, my to perem tak pomluvama někde mimo kameru. On moc dobře ví, jakým způsobem se má nahlédnout do spisu. Ví to delší dobu. Je tak, Petře? Ano, ale je to tak. Olomouci se sehráli prostě. Vlastně, pan Hlásenský to poradil mně, jakým způsobem se do toho dostat. Tak. Proč to v té Olomouci nedělá? Já neomývám, já jdu zatím, prostě hned to udělám, hned to řeším a hned to udělám. Jo, prostě není důvod to obkecavat furt dookola, že ne a tamti ne a tohle. Já nechci ty úředníky vysírat. No, ne vysílat, ale vysírat. Nechci. Jo, proč bych to dělal? Jo, to není důvod. My ty úředníky potřebujeme, aby šli za náma. Aby nám pomohli ti úředníci. Jo, ale jestli já do nich budu pořád tlačit zbytečně, tak není to, to není ta cesta. No a když už teda tady máme Moňu, tak je tady něco pro tebe. Mohla byste taky přestat skákat pořád do řeči, když mluví Lojza? Nenecháte ho v klidu domluvit. Měla bys taky vnímat, co jde směrem k tobě. Já vám nic špatného nepřeju, ale to, co poslední dobou děláte, je už jenom soudkyně Barbara. Jo?
Já jsem zlozrušil. Ukazané, Ivane. Co? Všechno už bylo ukazané, jo, tady, tak. Tady není co dál ukazovat. My už to nepotřebujeme, my už potřebujeme jenom ty papíry, ty důležité věci a dokopat to do konce. A s Peťou jsme se teda spojili, najednou je vidět, že tady je i Laďa Skřivan, je z druhé strany, ještě bydlí dál ode mě než pan Hlásenský. Já přesto nemám problém tam jet, jo? A ty lidi se nám spojili. A nepotřebujeme vysílat 5-6 vysílání denně. Ne, to už všechno je na KTV. My potřebujeme ukázat tu zákonnou cestu a mít je takhle v hrsti. Pak můžou být ty plné náměstí, jak vy si všichni myslíte, ale zákonnou cestou slušně, a jak jsem říkal. A to je, přesně to, to je přesně to, co já říkám, proč lezeme do těch policejních spisů i těch kazenských řízení, jak ty jsi ukazoval, takhle to mít v hrsti. Protože máme tylko jeden důkaz za druhým, co je všechno špatně. My to můžeme přesně popsat. Když už chybí argumenty, tak a není to opačně všechno, jen tak dál, chlapci. Jasně, vytvořit dojem, že my jsme ti špatní. Takže, Pavlínko, asi tak. My s Petrem a s těma lidma, i s Láďou teďka a s jinýma, furt makáme každý den na něčem. Já nemám čas neustále se bránit na Facebooku těmhle těm pomluvám nebo něčemu. A když už ti jde teda o dobro pana Hlásenského, proč si Pavlu Zítkovi neřekla, aby přestal mluvit vulgárně, když jste byli v Brně, že takhle se chovat nebude ve společnosti? Jo? Dopadlo to tam katastrofálně. Panu Hlásenskému to vzalo zbytečně to, co měl. Já jsem splnil všechno, do roka a do dne jsem z něj udělal známou osobnost. Dostal jsem ho ke Xaverovi, to pan Hlásenský potvrdí taky. U Xavera Veselého dopad. Myslím si, že dobře na poměry a měl velice dobře nabito. Ale mám pocit, že teď udělal několik kroků zpátky a nechce dál. Ale to může být jenom můj pocit. Ale to, co vysíláte, o tom svědčí. Takže to pro mě není cesta, proto jdu vedle Petra, proto jdu vedle Ladi, proto půjdu vedle Vaška Sogla v Kopřivnici, proto půjdu se všema lidma, kteří budou chtít jít dál a nechodit jenom natáčet něco, co vlastně už jsme viděli. A my potřebujeme ty doklady a ty papíry. Pro těch 5 věcí. A spojím se s kýmkoliv. Je mi to úplně jedno. Protože i v každé skupině, jak jsem říkal, jsou dobří a špatní. A ti dobří mají děti a přemýšlí nad tím. A až vyřeším těch 5 bodů, můžu potom napravit všechnu tu křivdu, která tady je za 30 let. To už se sice nepovede nikdy. Zapomeňte na to, nic v životě neopakuje dvakrát. Ale můžeme to napravit. A jestli si myslíš, že jsem chtěl kandidovat na prezidenta, ne, to je můj trojský kůň. Peťa se obětuje v Havířově. Protože je to potřeba teďka, jo? Alois Hlásenský mohl kandidovat ve Slavkově, měl tam podporu jak hrom. Stal by se starostou, mohl by udělat to, co udělala odvážná starostka teďka. Taky nechce. Tak mi to vysvětli, jakou cestu máte. Ale teď ještě se do toho můžu vložit, nevím úplně všechny podklady, ale v podstatě se do toho může vložit i jako občan, nemusí ani jako starosta. Teď to funguje za normálního občana. Jasně. Je tady takový ještě, trošku, panu Hlásenskému možná došly baterky, nebo už prostě nemá chuť, nemyslíte, prostě už je unavený, je to starší člověk. Na to, kolik mu je, klobouk dolů, je v dobré kondici. Možná mu opravdu došly baterky, protože jako ten závěr, který jsme měli, byl neuvěřitelný, jo? To si nikdo nedokáže představit. A dělali jsme vlastně rok a půl skoro v kuse, takže to byl neuvěřitelný záběr. Možná prostě jenom díky tomu záběru teď to na něj nějak padlo. Jak říkám, já mu přeju všechno nejlepší, ale naše cesty se rozdělily a mrzí mě, že já jsem ten špatný, který údajně sešel z cesty, i když pořádu po té policii. Ještě se trošku poupravím v tom vyjádření. Nemyslel jsem tím jenom pana Hlásenského, myslel jsem tím hlavně paní Pavlínu Vávrovou. Jo. Ať ukáže teďka aktivitu, když něco tvoří, tak ať je ta první na svém okrese nebo v obci, která to spustí taky. Jo,
Já myslím, Ivane, že bychom to mohli ukončit. Že už jo, ukončíme to. Už se to opakuje. My jsme řekli, že nejsme nepřející a přeju každému jen to nej. A protože já chci tvořit a chci se spojovat s lidmi, kteří jsou pozitivně naladění a mají jasnou cestu a vizi a mají hlavně chuť něco udělat, tak se budu spojovat s každým, kdo chce tvořit. S každým. Já jenom ještě k tomu, ještě tady jenom dohodím fakt jenom krátce, jo. Byli jsme i u starosty v Bystřici s Peťou Hečkem. Nenatačili jsme to, ale je tam pokrok. Jo, prostě nemusíme všechno úplně natačet. Jo, a to ovoce to přináší. Jo, vidíme tady Láďu. To ovoce to přináší. Přesně tak. A Láďa si našel nás díky tomu, co děláme. Takže Láďu jsme přesvědčili, že to děláme dobře. Přesně tak. I paní a tady ještě byl takový, a to bude poslední dotaz. A není to naopak, já myslím, že právě díky panu Hlasenskému je KTV tam, kde je. Asi takhle. Pan Ponert říkal, že a smál se, že mohl dělat to, co dělá pan Smetana, taky chodit s kamerou a točit. Když přece pan Ponert s panem Hlasenským šli nějakou dobu taky vedle sebe. Proč pan Ponert netočil pana Hlasenského? Proč vám to neukazoval? Ať se nevymlouvá, že to nešlo. Šlo to třeba do záznamu, mohl to někam vkládat. Jo? Není to prostě jenom o tom. Je to o tom, že v tu dobu, kdy bylo potřeba to točit, jsem byl jediný, kdo se za to klidně nechal zavřít. A to jenom díky tomu, že jsem se opravdu naštval. Takže já jsem ukázal, že to jde. Nějakou dobu měli všichni obavy, točili to, co točili, a pak se najednou ten zbytek odvážil i na tyhle ty věci. Ale ukažte mi někoho, kdo točil na policejní stanici a tak dál a tak dál. Bylo to KTV. A pana Hlasenského jsme jenom prostě ukazovali ty jeho kroky. Tak, a jakou to úroveň má paní Vavrová? Můžete posunout sami. Ivane, když se dva blbci hrají... Díl než dvě minuty, jasně, já vím. Takže děkuju a jestli myslíte, že to umíte lépe, založte si nějaký projekt, ukazujte to lidem, jo? Dávejte videa, třeba dostanete podporu nějakou. Já se loučím s diváky KTV. A s vámi? Tak teď se loučím s diváky KTV a pojďme do toho. Láďo, jdeme a my se brzo uvidíme. Děkuju. Pozdravuji lidi v Hevlíně teda. Budu určitě. Já myslím, že to je hned kousek od vás. Kolik to je? 2-3 kilometry? Je to trošku dál, nějaký 10 kilometrů, ale jezdím tam a každý den do práce, takže to není takový problém. Jasně. Prej samochvála smrdí lidi. Tak jo, konstatování je samochvála, když se máte bránit. Takže asi nějak tak. Mějte se krásně, dobrou noc. Chlapi, ještě zůstaňte, já to ukončím a ještě si můžeme popovídat, jo? Mějte se krásně. Dobrou, Smetana Ivan, KTV Live.